Krásný dobrý večer, milí posluchači, zdravím i tebe, Juro. Dobrý večer, vítám všechny posluchače, zdravím i tebe, Franto. My jsme se tady dneska sešli a my jsme si popovídali o vývoji tvého světonázoru, za což jsem velice rád, protože my dva vlastně se známe už relativně dlouho. Byli jsme spolu před asi 3 rokama, možná i 4, možná i 5, vlastně na jihu na Moravě v takovým setkání, kde jsme vlastně diskutovali, besedovali a tak dál. A dokonce jsme, myslím, byli spolu na pokoji, takže jsem měl tu čest vlastně poznat a i ty mě, myslím, že dřív jsem byl ještě o dost přímočarejší a rajasičtější než jsem teď. Takže jdeme se podívat, jaký byl vlastně tvůj start do života, tvoje formátování, tvoje aha momenty, které tě vlastně dovedly do té situace teď, jak se díváš vlastně na ten svět. Klidně, jestli chceš, můžeš dodat cokoliv k tomu mému začátku, než se do toho pustíme. No, co bych tak měl na takto položenou otázku říkat. Narodil jsem se vlastně na přelomu 50. a 60. let, vyrůstal jsem v krásných 60. a 70. letech. Vlastně jako běžné dítě té doby prožíval jsem dětství vlastně v době, kdy jsme neměli žádný strach z ničeho, kdy jsme prostě, dá se říci, užívali si života. A tímto způsobem, myslím, že jsem se vůbec nějak neodlišoval od svých vrstevníků. Ono, řekněme, dneska s odstupem času mohu říci jedině to, že já snad se odlišoval od většiny svých spolužáků jenom tím, že jsem si poměrně dobře pamatoval. A že jsem i po poměrně dlouhé době byl schopen některé věci srovnávat. Ale jinak myslím, že nebyl vůbec žádný rozdíl. Myslím, že jsem prostě měl normální dětství, tak jako spousta dětí té doby. Mm-hmm. Já mám vždycky takový doplňující otázky, jestli vlastně tam byla vesnice nebo město, i když v té době tenkrát si myslím, že to nebyl zas takový rozdíl, jako je ten dneska. A pak ještě se doptávám, teda s tím souvisí ten vztah nějaký přírodě. V podstatě rodina, jestli byla celá, jestli tam byly babičky, dědečkové a eventuálně náboženství, jestli něco takového si cítil jakožto vlivy, anebo prostě jenom bylo to tam, nic závažného. No takhle, já možná začnu tím náboženstvím. Já jsem se narodil do rodiny, kde jak z tátový, tak z máminy strany k náboženství nebyl zrovna nejlepší vztah, abych tak řekl. Ono to bylo způsobené vlastně tím, že moje babička se narodila, to je co se týče státové strany, moje babička se narodila jako nemanželské dítě a nutno říct, že zřejmě si to v tom svém dětství od místního faráře dobře vyžerala, že to tak musím říct. Jo. Takže babička byla vyloženě vysazená proti církvi, děda, no tak jako správný manžel, tak samozřejmě ten musí držet basu, ať už má jakýkoliv názor. Takže to bylo z té tátovy strany, co se týče z máminé strany, tak moje máma pochází ze Sovětského svazu a tam vlastně po v tom roce 1917, ono je to daleko složitější, než se nám to takto dneska jeví, ale tam skutečně, tam můžu říct, že již kolem roku 1905 byl vlastně obrovský odpor k pravoslavné církvi, takže moji prarodiče z máminé strany, kteří ještě navíc měli poměrně blízko jaksi k té místní židovské společnosti, tak se jako s křesťanstvím neměli vůbec nic. Takže já jsem
v dětství byl křesťanstvím nebo náboženstvím, u nás to křesťanství a náboženství jedno a to samé, tak jsem byl tím nepolíben. No, venkov nebo město, tak já jsem takhle, že jo, můj otec studoval v Sovětském svazu na vysoké škole, tam si samozřejmě našel nevěstu, tady přišli pracovat do Žáru nad Hronom, tehdy čerstvě postavené hliníkárny, takže tohle to bylo čistě městská záležitost, že jo, tehdy rychle se rozvíjejících měst. Potom táta odtamtud odešel, měl jet někam do ciziny, z toho nakonec sešlo, tak byl u zakládání uranového průmyslu v Československu. Takže opět jednalo se zase o město. Já jsem prakticky většinu svého života, ne většinu svého života, já jsem celý svůj život prožil ve městě. Je teda nutno říct, že v malých městech jsem žil, nebo že jo, v malém městě jsem žil a teprve teďko posledních pár let bydlíme na vesnici. Jo, ovšem, mezi tím byla doba, kdy jsem se čím dál tím víc od toho města jaksi odstahoval a dneska si nějak nedojdu představit, že bych měl někde zůstat v nějakém městě. To dneska už je mimo můj vůbec jakýkoliv představy. Super, super. A my jsme vlastně povídali před natáčením nebo minule, kdy jsi vlastně zmiňoval, že největší štěstí pro tebe bylo vlastně setkání s babičkou. Takže teď jsi zmínil obě dvě, která to byla. Eventuálně, jestli bys to nějak doplnil, protože teda stát dětství byl pro tebe, že se z nějak neodlišoval. Docela jste teda nějakým způsobem cestovali, takže co tam vlastně přišlo za aha momenty, kromě, jestli tam teda byla až ta babička. Teď jsem se to snažil nějak zakulantit. Takhle, ono, co bylo ty první roky života, tak to si opravdu nepamatuji. Já si, moje nejstarší vzpomínky sahají tak asi do té doby, když mi bylo 5 let. Co bylo dřív, to opravdu, to takhle dá se podívat na fotky a říct, tak tohle to jsem já, co to bylo, to už je úplně mimo mě. Co se týče té babičky, tak moje babička byla vlastně prostou dělnicí, prakticky bez jakéhokoliv formálního vzdělání. Ona měla, teď nevím, jestli 4 nebo 5 tříd základní školy, ale s odstupem času, co tak za těch svých už víc než 60 let, co jsem potkal lidi ve svém životě, tak musím říct, že ona měla daleko nejširší obzor. Naprosto univerzálně široký, prostě řekněme, neznala plno věcí, ale na druhou stranu ona vlastně znala prakticky všechno. Až je otázkou, jakým způsobem tohleto vlastně fungovalo, jakým způsobem prostě ona se v tom životě orientovala, ale ona skutečně prakticky bez jakéhokoliv formálního vzdělání se dokázala v tom životě rozhodovat velice dobře. S odstupem času musím říct, že dodnes považuji její rozhodování za takový jako etalon správného rozhodování. Jo, to jsem prakticky další takové lidi nepotkal. Je pravda, že další by byli, to byli rodiče jednoho mého spolužáka. Jeho máma byla také vlastně dělnice bez jakéhokoliv vzdělání, když tam měla, myslím, už celou základní školu. A jeho táta byl důlní tesař. Jo, a toto byli lidi zase, kteří měli velmi takový široký obzor, velmi dobrý pohled na svět a těžko
nacházím někoho s akademickým titulem, kdo by se jim mohl rovnat. Mm-hmm. To je skvělá poznámka a mohl by si nám jenom upřesnit, která z těch babiček to teda byla? Jestli to byla ta teda, co vlastně byla to nemanželský dítě, nebo to byla ta druhá? To byla to nemanželský dítě, to byla ta tátová máma. Tátová máma byla to někde, ona pocházela někde od Prahy, potom, když tak nějak, že jo, dospěla, tak jak bylo tenkrát zvykem, tak ji poslali k vzdálenějším příbuzným na posluhu, tak to nastoupila v nějaké pekárně, v nějaké takové malé pekárně v Tanvaldě, že jo, v severních Čechách. Tam se potom seznámila s dědou a že jo, potom vlastně ten život táhli spolu. Takže to je tato babička. Uhum. A mně se právě líbí, jak jsi zmínil, že nejenom, že měla ten přehled, ale že to byl takový etalon toho rozhodování správného. Tak jsem si říkal, že to může souviset asi s mravností a jestli by si třeba mohl dát i nějaký jakoby příklad, co vlastně jsi na ní nejvíc vážil, protože to si myslím, že může být taky jako taková ukázka. A dalo by se říct, že to byl v podstatě jako jeden z těch tvých vzorů, který v tom životě, nutno dodat, potom vlastně nejsou a nebyly. A dneska je to možná ještě horší. Takhle ono, tohleto, máš právě pravdu, tohleto, co jsi teďko řekl. Moje babička zemřela v roce 1988. Ano, 1988. A dá se říct, že víceméně, jak já dorost, nechci říct dospěl, ale jak jsem víceméně už dorost, tak jsem byl, dá se říct, příliš zaujat tou moderní společností a příliš málo pozornosti jsem věnoval třeba právě té mojí babičce. A já si to dneska vlastně už nejsem schopen tuhle tu dobu ve vztahu k ní prakticky vzpomenout. Já jsem schopen si vzpomenout, řekněme, na tu první polovinu 70. let, ještě že konec 60. a první polovinu 70. let, ale dál už vlastně ne. Dál jsem se vlastně z toho jejího světa utrhl, bohužel. A víceméně přestal jsem se těm starým hloupostem, abych tak řekl, věnovat. Což jsem nebyl jenom já, ono to byla i spousta mých spolužáků tehdy, že prosazovala se moderní technika, všechno vpřed, rychle do aut, budeme se přesouvat rychleji a ještě rychleji. Jo, to byla tato doba. A my jsme skutečně tehdy zavrhli, řekněme, právě ty staré hodnoty a na tohleto všechno jsme vlastně zapomněli. A stejně jako spousta mých spolužáků v té době, tak jsem to udělal i já. Já jsem se ve skutečnosti tady k tomuhle začal vracet až v souvislosti s tím, jak jsem překládal Karamurzu, tak mě se najednou začalo vybavovat, že tohleto, o čem on vlastně také píše v těch svých knihách, tak to je přesně to, co řekněme já, řekněme moji, jsem přesvědčen moji spolužáci, co znali ještě v těchto dobách. A na co jsme skutečně, řekněme, už v těch 70. letech ve velkém začali zapomínat. Mm-hmm. Tady to je krásná ukázka toho, že jako vlastně ty děti nebo mladiství nemají s čím srovnávat a vždycky to nový je přece lepší než to starý. A tady to je krásný příklad. A jestli jenom doplnění, takže v těch 70. letech to ti vlastně bylo nějakých 20, takže předpokládám. Já jsem rok 60, takže v těch 70. letech jsem byl víceméně, že jo, starší žák a dorostenec. Aha, takže o 10 méně. A tím pádem ty jsi vlastně zažil, jsem se chtěl ještě zeptat, normálně se ptám, jestli jste zažili 89, tak tady jsi jako malej zažil teda 68, ale tam k tomu asi nemáš nějaký vzpomínky, nebo je tam nějaký aha moment s tím spojený?
No, tam jsou docela takový, řekl bych, až docela fantastický vzpomínky. Samozřejmě, pamatuju se, jak přes Dobříš jel tankový pluk bránit Prahu. Ona to byla vlastně, to bylo divadlo, to prostě jelo 60 tanků, se provalilo Dobříši v noci bez osvětlení. Pamatuju se, že tam, co je vlastně dneska Dobříšská poliklinika, tak přibližně v těch místech jsme se, když ty tanky projeli, tam jsme se seběhli a tam bylo auto na placato. Tam skutečně jedno auto srovnali do výšky asi tak 1 cm. Že ho nepřehlídli a pak už to teda neřešili. Pak to neřešili, to prostě, ono, to bylo nějaké takové šedivé auto, ještě buď předválečné nebo těsně poválečné, takže co to bylo, jestli to byl minor nebo něco takového, nebylo to moc vidět. Stálo to na kraji silnice, ty tanky se snažili, oni se snažili jet právě po kraji silnice, tak to auto tam prostě přehlídli a možná ten první věděl, že se do něčeho trefil a ty další už vůbec ne. Takže to byl jeden takový zajímavý okamžik. Těch okamžiků tam bylo víc. Ono potom dodatečně jsem si právě uvědomoval, že tady takhle, já vlastně v 68. jsem šel na nějakou takovou vcelku nepodstatnou operaci, která ale nedopadla moc dobře. A potom jsem zůstal nějaký čas doma. A mám, to bylo někdy, ta operace byla někdy, mám dojem, konec února, začátek března přibližně, 68. roku. A já potom byl asi 2 měsíce doma a mimo jiné jsem tím pádem víceméně zažil zřejmě takový první dopad z toho 68. roku, ještě jakoby dlouho před vším ostatním. To jest, čím to bylo, je otázkou, ale nastalo období, kdy, když byly rohlíky, tak nebyl chleba, když byl chleba, nebylo mlíko, když bylo mlíko, nebylo máslo a tak dál a tak dál. Takže tenkrát jsem byl pověřen jít vždycky hned po ránu do obchodu. Měl jsem nějaký seznam toho, co se má koupit. A potom, když se rodiče vrátili, tak udělali inventuru, co bylo, co nebylo a šli to zkusit znovu. Jo, tak to bylo to jaro 68. roku. Takováhle radost se tehdy objevila. No a potom vlastně taky se stalo to, že mě nakonec táta vlastně odvez právě k dědovi a babičce a tam jsem taky část tohodle nástupu Pražského jara taky zažil a se v té podobě to bylo docela zajímavé. Ono vlastně děda s babičkou měli 2 kluky, jednak že o mého tátu a mého strejdu. Oba dva byli v 68. zaangažováni na té straně toho, jak se říká, toho socialismu s lidskou tváří, nebo že jo, říkejme si tomu, jak chceme. A děda s babičkou, kteří neměli prakticky žádné vzdělání, především tedy babička, děda, ten to už byl proti ní inteligent, ten měl 8 tříd základní školy, tak jakmile se v televizi objevila jakákoliv zpráva, co si o Pražském jaru, co si o socialismu s lidskou tváří nebo o čemkoliv podobném, tak děda s babičkou začali nadávat. Od samého začátku, ještě bylo dlouho do srpna, bylo dlouho do těch takových těch tvrdých řešení, ale oni skutečně velice tvrdě se proti tomu postavili od samého začátku. Já tam byl někdy zhruba v tom dubnu, takže děda s babičkou se postavili velice ostře proti a tenkrát jsem vůbec
Já to vůbec nevěděl, o co jde. My jako kluci jsme si tenkrát často chodili hrát tam na takovou zarostlou skálu a hráli jsme si tam na vojáky samozřejmě. Tak vím, že nebylo, že jaksi hráli jsme si často na partizány, hráli jsme si na indiány. Jo, nebylo přípustný hrát si vlastně na Němce, to nikdo nechtěl hrát. Jo, takže jaksi ten scénář té druhé světové války jsme zvládali v podobě těch partizánů. A víceméně tady tohleto, co potom začalo, to 2043, taková ta protisovětská hysterie, tak ta ve mně taky zanechala takovou zajímavou vzpomínku, že totiž jsem si všiml, že přes nás přecházely takové, řekněme, vlny nejrůznějších legend. Jo, prostě no, to bylo většinou nějaké pomluvy nebo něco takového, ale šlo to přesně ve vlnách a víceméně nikoho nezajímalo to, že třeba následující pomluva byla ve zcela opačném smyslu než ta předchozí. Jo, jednou si pamatuju, že jsem prostě, jo, a ještě tyhle ty klepy, oni měli tu vlastnost, že oni jakoby postupovali od vyšších ročníků k nižším. Jo, zná, že mě tenkrát bylo těch bratrů 8 let, 8-9 let, že ono to vyvrcholilo, tato záležitost někdy asi v tom 69. roce. A prostě nás jak si proškolovali, řekněme, ti 10-11 letí a my jsme zase stejným způsobem proškolovali, řekněme, ty 7 letí. Jo. To, jako, tenkrát mi tohleto vůbec nedošlo, tohleto jsem si začal uvědomovat až teprve s odstupem času, ale takovéhle promývání tady skutečně tenkrát bylo a nedovedu si představit, že by tohleto prostě probíhalo spontánně. Tohleto prostě bylo řízený. A jak říkám, jednou taky nějaký takovýhle starší kluk nám vysvětloval nějakou takovouhle pitomost. A protože asi 3 dny předtím nám dělal taky podobné politické školení, tak jsem mu řekl, že před 3 dny si říkal něco úplně jiného. No, tak jak to mohlo skončit? Chceš dostat do držky? To bylo všechno. Jo? Tak asi tímhletím způsobem, tohle to jsou takové ty přímé vzpomínky na ten 68. Jo? Další vzpomínky vlastně na 68. přišly až později a souvisely s tím. Jenom doplňující otázku, protože jenom pro kontext, protože vlastně i pro mě je toto období už docela vzdálený a i když mám dost nastudováno, tak je to takový jako v mlze, protože ten vlastně socialismus s lidskou tváří, jestli se nepletu, tak to vlastně je ta propaganda, kterou se snažili jako tam navést a vlastně babička s dědou to hned vlastně viděli a mě by zajímalo, jestli se třeba i tyhle ty věci dostaly babi s dědou, nebo před ním asi věděl, že to říkat nesmíš, nebo jestli ti na to jako dávali nějakou zpětnou vazbu, nebo jak to zasadit do kontextu? Takhle, ono, já jsem si víceméně, já jsem se, abych tak řekl, před dědou a babičkou choval slušně. Jo? To znamená, že člověk občas vypustí slovíčko takové, které si nedovolí říct před rodiči a už vůbec ne před dědou a babičkou. Asi takhle. Jo? Ale na druhou stranu, ono vlastně shodou okolností asi společně koupili táta se strejdou, koupili dědovi a babičce někdy, asi mám dojem, že v 67. roce televizi. Ono to bylo takové zajímavé, tam prostě, když se pouštěla televize, to bylo něco, ačkoliv teda, jak říkám, děda s babičkou, především babička, jak si na takové ty církevní záležitosti to nemohli vystát, ale pouštění televize to byl obřad.
Jo, prostě ono to bylo, mám dojem, 18.40 byl večerníček, 19 byly zprávy, takže někdy zhruba v 18.30, 18.35, to ještě, aby jsme viděli i tu hlasatelku, která nám to oznámila, která nám vlastně ten pořad předložila, to bylo skutečně naprosto perfektní, tak to jsme si sedli k televizi, většinou jsem tam byl já se sestrou, děda s babičkou si tam sedli, děda pustil televizi a teď jsme přímo nábožně hleděli na tu obrazovku. Jo, a tímto způsobem to proběhlo až do konce těch zpráv, potom většinou se ta televize vypnula, ale teď v tom 68. vlastně jakmile se objevily první zmínky o tom pražském jaru, o tom socialismu s lidskou tváří, tak prostě jaksi obřad neobřad, tak děda s babičkou okamžitě začali nadávat. Jo, to, jakým způsobem jim tohleto došlo, já vůbec nechápu, ale oni už někdy od toho, já tam byl někdy v tom dubnu 68. roku, tak v tom dubnu 68. roku oni prostě to takzvané pražské jaro a celý ten socialismus s lidskou tváří a tady tohleto všechno považovali za ohromné zlo. Jakým způsobem, já vůbec nevím. Děkuju za to doplnění, to bylo pro kontext podle mě důležitý. No, jinak, když se ještě, vlastně já jsem se k tomu 68. dostal potom až později, když jsem šel do 6. třídy, tak u nás na malém městě vlastně přišli do školy, do těch 6. tříd, přišli děti z těch okolních škol, z těch venkovských škol. A tady musím říct, že pro nás městské tohle to bylo poměrně velké překvapení, protože my jsme, i když dneska to vidím tak, že my jsme tenkrát byli vlastně nabuzení do toho proti sovětského postoje, ale tenkrát jsme byli překvapeni tím, že ty venkovské děti, ty se na toto dívali, že jo, buď tak, že to vůbec nezajímalo, anebo tak, že přímo považovali prostě tady ten 68. a vlastně ten příchod vojsk Varšavské smlouvy, tak to považovali za záchranu. Jo, víceméně potom nastalo období, kdy jsme byli úspěšní my měští a my jsme je vlastně přesvědčili o tom, že to bylo darebáctví a že prostě to žádná záchrana nebyla. Výborně. Tak zase se vytvořilo prostředí a ti, co byli úspěšní a zase uměle vytvoření úspěšní, jestli to vůbec byli úspěšní a indoktrinování pokračovalo, že vlastně se to dělo samo sebou dobrovolně. Moc děkuji. Ale fantastický, já skutečně si v tomhle směru ten 68. pamatuju, že ta indoktrinace skutečně probíhala v takových vlnách a že skutečně postupně zasahovala jednotlivé ročníky. Vůbec nevím, jakým způsobem tohle to bylo organizované, ale zcela zjevně to tímto způsobem probíhalo. No, potom, že jo, potom v 75. roce jsem šel na gymnázium. Tím víceméně tam byla ještě jedna otázka kolem nějaké mravnosti a takovéhle ty věci. Fakticky odchodem na střední školu jsme ztratili jakékoliv spojení s mravností. Jo. Jak to jinak říct? Prostě řekněme, že ještě náš střední učitel na základní škole, jinak takový docela cholerik, tak ten občas nás sjel natvrdo a ne kvůli nějakým známkám. Jo, on nás učil matematiku a fyziku, byl to metr, to jo, ale řekl bych, že bez ohledu na to, jestli jsme měli z matematiky
jako já jedničku, nebo jestli jsme měli z matematiky čtyřku, jo, ať už že to byly řada dětí samozřejmě, jo, tak o nás měl všechny rád, o tom jsem plně přesvědčen. On jaksi se snažil z nás, bych tak řekl, vychovat lidi, jo. Nebylo to jenom prostě o tom nasypat do nás nějaké znalosti, ale prostě udělat z nás chlapy a ženský. A to bylo asi poslední, co jsem v tomto směru zažil v životě. Ono právě víceméně s tím odchodem na tu střední školu, tak já se musím přiznat, že ačkoliv děda s babičkou se přistěhovali k nám, odešli z toho Tanwaldu fakticky, táta, když postavil dům, tak jim tam taky postavil nějaké, jo, nějaký takový 1+1, takže se přestěhovali k nám, ale jakmile jsem přešel na tu střední školu, tak musím říct, že jsem jaksi v zájmu moderní doby přestal dědu a babičku sledovat. Přestal jsem je vnímat tím způsobem, jak jsem je vnímal předtím. Jo? Tohle, řekněme, tohle to byla asi ta doba, kdy se tyto věci začaly lámat, a to myslím si, že nejen u mě, ale někdy v těch 70. letech se prostě tady ta společnost lámala jako taková. Perfektní, což znamená, že si vlastně to nebylo, že bys s nima nebyl úplně v kontaktu, i když toho kontaktu bylo míň, ale spíš ta pozornost byla už směřovaná úplně někam jinam a tadyhle to vlastně bylo nepodstatný. A nejenom u tebe, ale vnímal jsi to všude kolem. Což znamená, že teda město Gimpel, kam jsi teda dojížděl, nebo jsi byl na koleji, a co bylo dál? No, to bylo, já vlastně žil na malém městě, jo, takže na tom městě bylo i gymnázium, takže tam jsem chodil. Myslím si, že to bylo velice dobré gymnázium, ta sestava těch učitelů tam byla výborná, ale prostě už proti té základní škole, proti tomu našemu cholerikovi, který nám dokázal vynadat, jo, ale přitom, který nás zjevně miloval, jo, tak tato stránka už tam chyběla. Samozřejmě, že potom přišla vysoká škola, koleje, tak to už byla úplně jiná věc, takže tam už jsem byl, tam už samozřejmě jsem pouze hleděl kupředu, tak jako všichni, a vůbec jsem se na takovéto věci neohlížel. A v podstatě, co se týče teda těch učitelů, to si krásně popsal, a byly tam třeba nějaký jiný aha momenty nebo zajímavosti, ať už z toho gymnázia, nebo potom vlastně na kterou vejšku si šel a proč. A pak mě ještě napadá, tady z toho období už přichází nějaký třeba první setkání s dívkama a tam taky nějaký jako zajímavosti z toho plynoucí. No, takhle, s učitelama jsme si samozřejmě zažili spoustu věcí. Já bych to asi viděl tak, že já jsem možná chodil do školy zrovna v době, kdy vrcholila taková ta, já nechci říct nátlak, jo, ale taková ta schopnost natlačit do nás studentů skutečně toho hodně, jo, možná nejvíc. Potom, jestli už v 80. letech tohle to začalo povolovat, že ono v těch předchozích letech samozřejmě toho bylo, jaksi ten studijní materiál byl také našponovaný, ono dokonce si myslím, že tady to vzdělání ztrácí už relativně dlouho, ale řekněme, ještě v těch 70. letech se to udrželo na poměrně slušné úrovni, a potom, že už ono už za nás se začaly v matematice objevovat množiny, kterým se věnovalo, řekněme, neúměrně mnoho prostoru, jo, a takovéhle ty věci. Ale já jsem ještě třeba na té střední škole zažil takový nějaký základ diferenciálního počtu, což je nakonec
sice na první pohled jakoby mnohdy zbytečná záležitost, ale na druhý pohled ono to vytváří, ono tohleto do značné míry utváří i ten světonázor, nebo může utvářet ten světonázor. Já bych to řekl asi tak, že my jsme se na konci té základní školy dělili na dvě skupiny. A to na ty, kteří se učili řešit diferenciální rovnice, a na ty, kteří se je učili používat. Jo? To jest, jak to říct, jednoduše, kluci šli se učit na zámečníky, tam se učili svařovat. Svařování je čistě záležitost diferenciálních rovnic, řešení diferenciálních rovnic, a tedy naučit se svařovat je umět řešit diferenciální rovnice víceméně zachodu, abych tak řekl. My jsme se učili ten diferenciální počet a my jsme se vlastně na té střední škole a potom na vysoké škole učili ty diferenciální rovnice řešit jako takové. Jo, tedy to je tato doba, řekněme, těch 70. 80. let. Potom si myslím, že už v těch 80. letech, že ten takový, taková ta schopnost školy učit už začala upadávat. Jo, ale řekněme, že tady v tomhletom období těch 70. let to mohlo dosahovat zhruba toho vrcholu. No, co se týče holky, tak samozřejmě, tak že jo, začátky byly všelijaké. Nakonec já si našel jednu slečnu na vysoké škole, s kterou jsem nakonec vydržel až doteď. Samozřejmě, jak už to tak v životě bývá, není to tak jednoduché, ale ono je to normální. Takže vlastně máš první partnerku, za kterou si vydržel, jak si říkáš, doteď. To je hodně zajímavé. A určitě tam v průběhu třeba se potom budou ukazovat nějaký aha momenty, že člověk nejenom vůči tý ženský, ale že třeba zjistí, že každý třeba přemýšlí trošku jinak nebo potřebuje jiné věci. A jenom k tomu diferenciálním počtům, to se asi doptám příště. Chtěl jsem se tě vlastně zeptat, jestli tam bylo něco, co tě táhlo vlastně na tu vejšku, nebo to prostě bylo ložená nápověda, kam se půjde, že nebyl výběr, a myslím, že k těm učitelům se vyjádřil už asi dostatečně. No, tak víceméně já uvažoval o tom, že půjdu na matematicko-fyzikální fakultu, ale rodiče mě přesvědčili, abych šel na hutnickou fakultu do Ostravy, což nakonec jsem s povděkem přijal, protože to mělo jednu zásadní výhodu, a totiž, že jsem tam měl kolej a nebyl jsem v dosahu rodičů. Takže asi tímto způsobem. Já si vůbec na tu vysokou školu nestěžuji, naopak považuji ji za velice dobrou v této době. V té době prostě tam byli učitelé na vysoké úrovni, kteří teda honili nás pořádně, ale dokázali nás naučit. Je tam byla v podstatě ta samostatnost a tu si teda zdárně zakončil, asi nějaký stresy nebo státnice nebo zajímavosti jakoby s financema, jestli člověk si musel přivydělávat, jak to bylo, jestli tady k tomu ti něco nenapadá, klidně pokračuj dál, co vlastně přes ty aha momenty, ty důležité věci, které tě formovaly, že my nemusíme vlastně říkat všechno to, co jsi jakoby zažil, i když podle mýho to kolem toho 68. to bylo potřeba vykreslit, protože to bylo principiálně důležitý a pravděpodobně asi tě to ovlivňovalo i později, tak jako v tajhle v tom duchu, kdyby tam něco bylo. No, takhle s penězma já jsem nikdy v zásadě moc potíže neměl. Je pravda, že od rodičů jsem nějaké peníze dostával. První měsíc, abych tak řekl, byl kapánek dlouhý, byl trošičku delší, než měl být, ale že tohleto
se člověk naučí rychle a nakonec prostě s těma penězma nikdy potíže nebyly. Pak jsem ještě dostal, že jo, nějaké stipendium, takže já jsem z tohohle hlediska nikdy na škole potíže neměl. Co se týče vzdělávání, tak samozřejmě my jsme tam měli ještě takovou tu lahůdku. Ta už dneska na vysokých školách není. Že tenkrát jsme na to nadávali, neměli jsme z toho radost, vojenskou katedru. Dneska musím říct, že tak jako jsem tu vojnu neměl rád, tak jako jsem neměl rád vojenskou katedru, tak pánbůh za ní zaplať. Ono to dalo velice mnoho. Na jedné straně jsme se učili vlastně věci, o kterých jsme si mysleli, že je nikdy nebudeme potřebovat. Zatím musím říct, že jsem je nepotřeboval, ale jak postupuje doba, tak mám dojem, že prostě oni zase brzy potřeba budou, až to hezký nebude. Člověk se tam setkal jaksi s úplně jiným přístupem k životu jako takovým. Tehdy jsem to, já to skutečně neprožíval moc dobře, ale tady prostě tohleto je skutečně něco, co bylo užitečné. Jo, tam si může člověk vzpomenout, jo, nakonec zajímavou postavou byl náš velitel čety na té vojenské katedře, nějaký podplukovník Michňák, který předtím byl zástupcem velitele partizánské brigády v Prostějově. Já když jsem potom někdy v roce 2006, myslím, ležel ve Střešovický nemocnici pár dní, tak jsem se tam potkal s nějakým generálem, generál poručík Jaromír Gottwald, s kterým jsme si povídali, a jemu jsem taky vykládal právě o podplukovníkovi Michňákovi, tak on mě taky řekl jednu takovou zajímavou historku s ním, jak přebíral do své podřízenosti. On byl zástupcem velitele západního vojenského okruhu, jak přebíral do své podřízenosti právě partizánskou brigádu v Prostějově. Takže přijeli do prostějovských kasáren, tam na buzeráku nastoupená brigáda a velitelé nikde. Tak se rozhlíželi, najednou velitel a zástupce velitele se snesli na padáku a rovnou se hlásili generálovi. Jo, tak zhruba asi takovéhle vtípky na té vojně byly. Ono tam bylo těch takovýchhle věcí docela dost. Upřímně řečeno, mě z toho časem často šla husí kůže. To některé věci nebyly příjemné, ale prostě na té vojně to tak chodilo a tam se to bralo jiným způsobem. Mm-hmm. Napadáme si jenom doptat, co třeba, ty jsi totiž mluvil hodně v obecnosti, že to byly určitě důležité věci, na tom se třeba lidi i shodujou, ale jestli bys mohl dát nějaké ty schopnosti, dovednosti, pár jich třeba vyjmenovat, který si myslíš, že nejenom byly, ale že budou možná ještě prospěšní. No tak, že jo, tak takové věci jako, že o třeba ruční zbraně je potřeba se pořádně starat a jakým způsobem se tohle to dělá, no tak to je taková, dá se říct, triviální záležitost. Takže se z toho dá střílet a že když se z toho střílí, takže to může být sakra nebezpečný, tak to je samozřejmě taky jasné. Co už je taková méně jasná záležitost, tam nám třeba, já to třeba teďko pozoruji v těch zprávách, co jsou z Ukrajiny. Jo, jaký je prostě přístup vojáků k zabíjení.
Jo, to je velice, velice vážná záležitost. Nás vlastně v tomto směru školili, že jo, já si pamatuju plukovníka Holuba, on nás upozorňoval, vy budete u těch vojenských jednotek jako nižší důstojníci, budete mít vlastně na starosti přímo oddíly vojáků a vy budete vlastně zodpovědní za to, co ty vojáci budou dělat. Jo. A ono, taková představa, že voják na vojně víceméně střílí po všem, co se hýbe, že účelem je prostě zabít všechno, tak to je taková poněkud scestná představa, jo, co jsem z tohohle pochopil. A hlavní důvod, proč je to scestná představa, je vlastně psychologický. Je to prostě, jakmile se začne zabíjet, tak je velký problém s tím, co jak si s tím udělá vlastní hlava. Jo, takže já si třeba ještě pamatuji, v těch 70. letech nám do školy taky chodili třeba tady v těch brdských lesích byli partizáni, takže ještě poslední zbytky těch partizánů nám chodili do školy vykládat co a jak, ale nikdo z nich nikdy nemluvil o tom, jak stříleli Němce. Oni nám vykládali spoustu věcí, jak se žilo těžko, jak prostě před Němcemi utíkali, jak prostě Němci jejich kamarády chytali, ale nikdo si nikdy nedovolil říct ani slova o tom, že někoho zabil. Jo, to tam nikdy nebylo. Tohle to prostě jsem začal chápat právě na té vojně, že to je vlastně součást takové té psychologické ochrany těch samotných vojáků. A ono vlastně tak, jako se v těch dobách socialismu, já si myslím, že dneska to tak vůbec není, v těch dobách socialismu prostě, řekněme, i v tomhletom směru ta vojenská příprava vlastně tohleto zohledňovala. Ono fakticky se jednalo, nikdo to tak nepojmenoval, ale fakticky to bylo to jedno přikázání z toho Božího desatera. Nezabiješ. Jo. Prostě ano, zabít můžeš, ale pouze na rozkaz. Jinak v žádném případě. Pokud zabiješ sám, tak si za to poneseš následky. Pokud vydáš rozkaz k zabíjení nesprávnému, tak si to zase nějakým způsobem vylížeš. Buď před polním soudem, který teda řeší takovéto věci velmi rychle, anebo jaksi s vlastním svědomím. A to jsou potom těžké případy, kdy prostě ty vojáci buď skončí u alkoholu, nebo prostě, že ho se duševně zhroutí, nebo něco takového. Takže tohle to byla jedna z takových zajímavých věcí, na kterou nás vlastně ta vojenská příprava tenkrát upozornila. Ono to nebylo jenom tohleto. Další věc, která by mě nenapadla, že nás budou učit, ale nás třeba upozornili na takovouhle věc zase. Budete důstojníci, budete mít na starosti vojáky a budete v kontaktu s nepřítelem. Můžou nastat dvě situace. Jedna z nich bude ta, že vy a vaši vojáci budou zajati. Druhá bude ta, že vy a vaši vojáci někoho zajmou. Jo, a teď zase, jakým způsobem se v těchto případech chovat, jakým způsobem prostě jednat. A zase účelem je to, aby prostě, řekněme si, vojáci ochránili jednak svůj život a jednak i svoje duševní zdraví. Jo, takže i takovéhle věci jsme prostě na té vojenské katedře vlastně měli. Samozřejmě takové ty, jo, TTD, ať už tanku, obrněného transportéru nebo čehokoliv jiného, kanónu a tak dále, jo, technicko-taktická data, tak
To je takové, řekl bych, normální, ale za daleko důležitější považuji tohleto, co nám vykládali o takových těch věcech, řekněme, psychologických. Děkuju moc. Takže to vlastně bylo, jestli jsem to dobře pochopil, součástí, že vlastně jako při tom, při té škole, tak byly nějaký předměty jako na té výšce, nebo prostě jako na 2 měsíce se vytrhnul člověk z toho, nebo jak to vlastně bylo? Ono to bylo tak, že my kluci jsme vlastně jeden den v týdnu ve druhém a třetím ročníku chodili na vojenskou katedru. To znamená, že jsme nafasovali jaksi stejnokroj vzor 60, a ráno jsme se do něj oblíkli, napochodovali jsme na vojenskou katedru, tam jsme blbnuli na vojenské katedře, většinou jsme teda byli samozřejmě na učebnách a tam nám vykládali takovéto různé věci, většinou samozřejmě to byly ty takticko-technická data, že jo, plus jak se prostě s tou technikou zachází, jakým způsobem. To byly takové ty normální, ale občas do toho prostě přišly tyhle ty přednášky ve stylu, jak je to se zabíjením na vojně, jak je to s, že měli jsme i, řekněme, základy nějakých ženijních prací a takovéhle věci. Takže tohleto všechno jsme tam víceméně prošli. Kromě toho občas byly nějaké takové výjezdy tam za Ostravou, někde u Odry to bylo, já vůbec nevím, kde to bylo, tak tam byl cvičák, tam nás občas nahnali, že házeli jsme buď cvičné granáty, nebo jsme stříleli ze samopalu, z pistole a tak všelijak. Jasné, jasné. Ať to zase nerozvedeme, já jsem jenom chtěl právě detail se doptat, protože pro mě to vlastně bylo asi, že to budete jako jeden z toho, jak se prostě víceméně, jak se chodí na praxe, že jo, tak tady akorát se chodilo na praxi tak na tu vojenskou kategorii. Protože už máme za sebou v podstatě skoro 40 minut, tak pojďme dál, protože jsme vlastně teďko, než se nepletu, teda ta vejška, takže to je nějaký konec 70. let. A nebo to už je vlastně 80. No, já ještě u té vysoké školy zůstanu, protože tam se mě nakonec začal ten můj modernistický pohled na svět převracet. Tam to právě začalo. Ono to začalo tak docela nenápadně. Tam bylo jedna z takových pro mě krajně nepříjemných záležitostí, byla funkce dozorčího, tam jsme měli několik pater, takže na každém patře byl dozorčí toho patra a kromě toho tam byl dozorčí vojenské katedry a víceméně čas od času na nás tato funkce spadla, na každého z nás. A já to měl krajně nerad jednak, protože bylo potřeba tam být o hodinu dřív nebo o hodinu, o půl hodiny dřív než všichni ostatní a bylo potřeba tam vydržet až úplně do konce, znáš, tam až někdy po 16:00 se končilo, takže to byl vždycky zabitý úplně celý den. A kromě toho hlavně tam nebylo co dělat. Jo, to byla naprosto zoufalá nuda. Celý den sedět u stolku s telefonem a víceméně okusovat tušku. To bylo tak, co se tam dělat dalo. Jo, přinést si knížku, tak k tomu jsme se nějak nedostali, ale já si všimnul hned při prvním pobytu, že tam vedle je taková velká skříň, tak z nedostatku jiného zaměstnání jsem se do ní podíval a tam byly bez ladu a skladu naházená spousta materiálu z roku 1968. To byla vlastně knihovna místního politruka, moc se o to nestaral a protože nebylo co dělat, tak jsem tohleto tam prolez. A tehdy jsem vlastně změnil názor na ten 68. Já jsem vlastně do té doby, řekněme, bych se mohl považovat právě za toho, řekněme, reformistu z 68. roku. Jo. Říkám, před dědou a babičkou se ne všechny věci povídaly, jo, takže jaký je jejich vztah k tomu, jsem věděl, ale sám jsem měl na to jiný pohled. Tady
hned na té vojenské katedře, jak jsem tohleto prolez, tak jsem jim dal za pravdu. Oni to prostě věděli a oni tu hromadu těch papírů prolíst vůbec nemuseli. Jo, tak to byl takový můj první obrat, k němuž došlo. Prostě to, co celý ten slavný 68. rok od té doby považuji pouze za gigantickou špínu, kde si prostě různí lidé honili triko, ať už z jakéhokoliv důvodu, a vůbec nikdo se na nic neohlížel. Já třeba právě tehdy jsem si vzpomněl i na to, že když jsem byl po té operaci doma a když jsem potom začal chodit do toho krámu, jak prostě najednou zboží bylo, nebylo, tak jsem si začal uvědomovat, že to vlastně přesně odpovídá těm popisům, co byly tady v těchto dokumentech z toho 68., že prostě nastal neuvěřitelný bordel a teď, jestli si jedni začali házet klacky pod nohy druhým, nebo co tam všechno bylo, nevím, ale skoro bych řekl, že prostě i tato záležitost víceméně pocházela tady z tohoto. Takže to vypadalo, jak kdyby to taky nebylo náhodou, a je otázka, jestli prostě jenom na ty místa se nechali prostě nějaký hlupáci, kteří, jak jsi zmiňoval, prostě si házeli klacky pod nohy, nebo si něco nakrálali pro svýho, nebo tak. Takže vlastně v těch papírech se zdočet jako souvislosti a kontext k tomu, že to vlastně nebylo až takovou náhodou, jak se snažilo jako ukazovat nebo vykreslovat. No tam hlavně z toho vyplynulo to, že někteří, nebo že jo, ne někteří, dá se říct, všichni, kteří v tom 68. vystupovali, samozřejmě byla to taková doba obrovského vzepětí. A teď ti, řekněme, ty exponované osobnosti, ty samozřejmě museli nějakým způsobem na tuto dobu odpovídat. A oni vlastně, jaksi, když jsem to potom viděl s odstupem času a v různých dokumentech, tak mě vlastně docházelo, že oni se vůbec neohlíželi na nějaké společenské zájmy. Oni se, tohle to byli lidé, že jo, já už si teďko ty jména nepamatuju, samozřejmě takový, jako tam byl císař proslulý je Kriegel, že jo, to byl jediný, který nepodepsal ty moskevské protokoly. Dalo by se říct jediný statečný mezi tou bandou pitomců, ale ono to s ním také není tak jednoduché. On to byl starý interbrigadista, jo, tedy dá se říct, že tenhle ten člověk se skutečně nemusel bát, ale on to byl taky starý novotného kádra. Jo? A potom, pokud mi najednou tenhle člověk začne vykládat, že Novotný je Tidít, tak upřímně řečeno, já se ani na toho Kriegla nemůžu koukat moc dobře. Jo? A takovýchto příkladů tam prostě bylo spoustu. Prostě tady z toho skutečně byl jediný závěr, celý ten 68. to byla prostě gigantická špína. A to ještě, že později jsem ještě našel další souvislosti k tomu, prostě žádná sláva to nebyla. Výborně, tak pojďme dál. Takže tohle byla vlastně výhoda toho, tý nudy, že vlastně člověk, kdyby tam měl co dělat, tak by asi takovýhle věc nikdy neprolejzal. Ne, takže taky jako krásná. A co bylo dál? Začal jsi vlastně klást otázky, nebo eventuálně to třeba i rozebírat s babičkou, s dědečkem, nebo to tě nenapadlo? Nebo? Ne, to mě tenkrát vůbec nenapadlo. Že jsem se najednou dostal do toho, řekněme, koryta řešení, v nich se pohybovali děda s babičkou, tak ono mě to možná ještě tenkrát nějak zvlášť netrklo.
Jo, ale prostě já jsem měl si, že jo, v podstatě nalinkovanou nějakou, jsem si kresl nějakou svoji kariéru v té době, že jo, na nějakou vojnu jsem se ohlížet nechtěl. Tady tohle, to, co jsem vykládal, že jsme měli, že nám vykládali tyhle ty takové ty psychologické záležitosti, tak to jsem tenkrát ještě taky považoval za nepodstatné. Jo. Tohle to bohužel prostě byly věci, jaké jsme zcela opominuli tenkrát. Jo, já myslím, že jsem to nebyl jenom já. Já myslím, že to bylo, že se to týkalo řady mých spolužáků, aspoň co jsem znal, že nakonec každý to prožívá nějakým takovým způsobem, že jo, snaží se z toho nějakým způsobem vyhrabat, jak to jde. A tohle to prostě vůbec jsme se k takovým těm podstatným věcem nevraceli. Aha, protože vlastně člověk se kouká dopředu, ještě nemá tolik toho kontextu, nebo buví, kolik toho tam je, tomu se možná potom dostanem. Takže vlastně si došel, do vejšku uzavřel, tam si říkal, že si potkal teda tu první ženu, tak jak ty aha momenty v tom životě pokračovaly dál? Že jo, odešli jsme na Jižní Moravu, kde jsem si vzal stipendium vlastně v Železárnách Veselí. Tam jsme založili rodinu. Tam jsme nějakým způsobem asi 3 roky zůstali, 3-4 roky zůstali. A potom někdy zhruba v 88. roce, když takhle, my jsme vlastně tam dostali jednopokojový byt a já jsem to potom chtěl vyměnit za větší byt a tak víceméně na mě udělali dlouhý nos a že mám smůlu. Tenkrát takhle já ani neuvažoval, že bych stavěl, že bych si postavil dům, to já vždycky byl jako zdravotně dost, jsem měl dost velký problémy. Ono to bylo fakticky ještě před touhletou operací, co jsem o ní mluvil. Takže já jsem o ničem takovém neuvažoval, no tak jsme nakonec vlastně odtamtud vzali roha. A utekli jsme tady zpátky do toho mého bývalého bydliště a já jsem nastoupil v Ústavu jaderných paliv. Nejprve jako vlastně výzkumný pracovník, potom, že jo, přišel velký hadrák a najednou, že jo, protože jsme nebyli vlastně výzkumným ústavem jako takovým, my jsme byli podnikem uranového průmyslu, uranový průmysl se začal rozpadat a my jsme si museli nějakým způsobem vydělat. No a tenkrát to výzkumem vydělávat nešlo, takže já jsem tak nějak přešel do jiné profese a stal jsem se vlastně administrátorem počítačů. Že jo, tehdy nastupující výpočetní technika, tak jsem měl na starosti tyhle ty věci. No, takže... Když jsi zmínil ten hadrák, tak to tím myslíš co? Tím myslím 17. listopad. Jo, takže převrat v 89. vlastně ukončil veškerý tyhle ty nalinkovaný, protože se úplně změnilo nastavení systému a IT teda administrátor a pokračoval. Chápu. Jo, no takhle, ono, řekněme, my jsme si nějak nalinkovali tu kariéru, fakticky, že jo, zcela otevřeně řečeno, my jsme měli z toho hadráku radost. Já myslím, že málo kdo byl proti. A z nás mladších, z nás, řekněme z toho mého ročníku, tak já vlastně neznám nikoho, kdo by se proti tomu postavil. Já myslím, že jsme byli všichni. Aspoň z toho mého širšího okolí. Samozřejmě z těch starších lidí, tak tam, jo, moji rodiče teda byli taky teda především táta a strejda, že jo, tedy
tak jako v 68. představovali ten reformní proud, tak tady taky vítali tady tohleto, stejně jako my. Ale řekněme, mezi těmi staršími lidmi tady byli tací, kteří nás varovali pozor na to, tady z toho jaksi nic slavného nekouká. To takovýhle lidé byli. Moje babička i děda byli už tehdy po smrti, takže ti se toho nedožili, ale z doslechu vím o tom, že tehdy bylo mnoho starších lidí, kteří ve skutečnosti tohle, kam to povede, viděli. My to neviděli. Já jsem byl ještě tenkrát poprvé na tom, u toho Václaváku, jak se tam poprvé cinkalo těma klíčema. A vím, že tam nějak, že budeme cinkat klíčema, já už nevím, jak to bylo, ale nějak přibližně tímhle způsobem. Teďka já vím, že jsem strčil tu ruku do kapsy, vzal jsem ty klíče do ruky a teď se mi to nějak rozleželo v hlavě a já už jsem tu ruku s těma klíčema z té kapsy nevytáhl. Chvíli jsem se tam ještě na místě odsmrdoval a potom jsem jak si z toho Václaváku zmizel. A potom už jsem tam vlastně nikdy nepřišel. Jo, ale že jo, sice se mi to nějak rozleželo v hlavě, ale že jo, jednak jsem nebyl schopen nic proti tomu udělat a jednak mě to ani v tu chvíli nenapadalo, že by bylo potřeba něco proti tomu dělat. Jo, prostě pouze jsem se toho nechtěl zúčastnit v domnění, že to mě zachrání. Jo, samozřejmě nezachránilo, přišla nová doba, přišla doba kapitalismu. Pro mě člověka, který měl poměrně velké zdravotní problémy, to najednou jsem si začal uvědomovat, že já můžu mít dost potíže, já můžu poměrně snadno přijít o práci a budu mít dost potíže novou práci najít, protože právě byl jsem poměrně dost často nemocný. Jo, tak to bylo jedna taková nepříjemná věc, která na mě dopadla tenkrát. Ono se tohleto asi, tohleto s odstupem času hodnotím, že nebylo to jenom tohle, ono toho bylo víc. Ono už fakticky v 80. letech, ještě i za dob socialismu, já když to dneska vidím, tak si myslím, že jsme víceméně směřovali naprosto jednoznačně k tomuto cíli. A my jsme vlastně, tak jako jsme nedávali pozor na to, co říkali ti naši prarodiče, tak jsme taky víceméně se snažili číst v domnění, že v knihách je moudrost. Většinou není. A jak si příliš často to, co tam bylo napsané, jsme se s tím snažili řídit. Nebylo to dobré rozhodnutí. Já osobně si myslím, že se to podepsalo především na našich dětech. Jo, to je prostě to, že ty naše děti najednou nejsou schopné založit rodinu. Jo, to je vlastně tragédie tady tohoto. Prostě takovýhle. To je výborný, že zmiňuješ, protože třeba spoustu lidí to nebere za tragédie, ale za to, že oni si přece můžou vybrat, přece nepotřebují jako mít rodinu a tak dál. A tady krásně vidět, že ty kořeny už sahají o dost víc do té minulosti. A jestli by si třeba mohl zmínit nějaký ty knihy, které takhle vlastně s odstupem času takhle vnímáš, jestli třeba ty řecké filozofie to můžou být taky, anebo spíš jsou to nějaký západňácky modernější věci, o čem takhle jako hovoříme. Takhle, já když si vzpomenu, tak si vzpomenu spíš na to, co přeci jenom přes veškerou bídu, řekněme, mělo nějakou hodnotu. Jo, ale upřímně řečeno, i tohleto to už je doba hodně dávna a jo, pamatuju se, že byla taková nějaká modrá knížka, napsala to nějaká vlastně
ženská, která kdysi utekla z Československa a někdy, asi zřejmě v tom 89. se vrátila, napsala a vydala tady tuto knížku a ona tam víceméně varovala před tím, jak to funguje ve Spojených státech a jak se to tenkrát snažili zavést, jak jsme se to tady snažili zavést i my. Jo, tak ona předtím varovala, ale přesto přeze všechno i tato kniha, já ji nakonec hodnotím tak, že ta jaksi k tomu cíli vedla, i když řekněme trošičku jinou cestou. Jo? Tady prostě tohleto prostředí, a jak říkám, to bylo v 80. letech, to už bylo vidět šířej. Ono já si myslím, že tady tou hrůzou, která to spustila jako otevřeně, byl nakonec ten 68., ale to říkám zase s odstupem času, jaksi ze širšího pohledu, že my jsme fakticky v tom 68., abych tak řekl, zblbli a ani ta normalizace nám prostě tu hlavu nenapravila. A dál už jsme se jenom kazili a řekněme i tato varování, která se tady začátkem těch 90. let objevovala, tak byla vlastně slabá. Tak byla vlastně dokonce ve svých důsledcích podporovala právě to, co přišlo. Výborně, výborně. Tak teď jsme trošku zašli zpátky a kde pokračuje, co ti přichází dál za ty aha momenty? No, co mi přichází dál, to už se, že jo, nakonec se stalo to, co jsem víceméně nepředpokládal, že se stane. To je někdy v roce 2003 jsme začali stavět. Že v roce 2006 jsme se nastěhovali. Dokonce mám ten dojem, že to bylo na ono slavné výročí bratrské výpomoci. Jo, shodou okolností. A že jo, já ještě vlastně mezi tím, protože se nenašel nikdo vhodnější, tak když v jednu chvíli odešel v UJP do důchodu předchozí předseda odboru, tak nenašli někoho jiného, tak jsem šel dělat předsedu odboru. A z titulu této funkce jsem se stal členem komise pro daně a pojištění při ministerstvu financí. A tehdy jsem se poprvé začal setkávat, že ono to fungovalo přibližně tak, že jednou za měsíc bylo nějaké plenární zasedání a týden předtím rozeslali nějaké návrhy zákonů plus důvodové zprávy a takovéhle ty věci, co se zrovna připravovalo a vlastně tam si to tak nějak každý z členů té komise prošel, že jo, tam byla komora daňových poradců, byla tam agrární komora, byly tam nějaký, že jo, účetní auditoři, svaz průmyslu a takovéhle ty spolky. A každý si vlastně k tomu něco řekl a potom na tom plenárním zasedání prošlo kolečko a vlastně tam se to vyříkalo. Tohle to byla doba, vlastně, kdy byl předsedou vlády Paroubek a já si ho od té doby velice vážím, protože ono měl, že ho všelijakou pověst, ale já si ho velice vážím, protože vlastně pokud to na této komisi vlastně ty návrhy zákonů byly nějakým způsobem jako strhané, tak on se postaral o to, aby ten zákon už dál nešel. Jo, o co tam šlo? Typicky se zpracoval nějaký zákon, k tomu se zpracovala důvodová zpráva, který se vykládalo, že tohle to je prostě zapotřebí, tohle to bude prostě znamenat takový a takový výhody, tohle to nám zruší takový a takový potíže.
a ve výsledku, protože jsme na ministerstvu financí, tak ve výsledku, že to přinese ročně 2 miliardy korun, ku příkladu. Prošlo to tím kolečkem na komisi, na tom plenárním zasedání té komise, a závěr byl ten, že toto nepřinese plus 2 miliardy korun, ale bude to znamenat minus 20 miliard korun. Jo, tak takovéhle případy si velice dobře pamatuju, že Paroubek se postaral o to, aby takovéto zákony již prostě dál nešly tím legislativním procesem. On je prostě tím pádem vyřadil. Což znamená, že vy jste to tam nějak rozebírali a na základě své neznalosti jste došli k závěru, že to bude plus 2 miliardy a ono potom někdo, když se v tom víc pohrabal, tak bylo minus 20? Ne, pozor. Pozor, tu důvodovou zprávu sestavovali předkladatelé zákona. Jo, to znamená, že ten, kdo chce sestavit zákon a řekněme, má nějakou tu zákonodárnou iniciativu, tak může zpracovat ten zákon, může ho připravit, může udělat k němu zdůvodnění a může ho poslat do toho legislativního dalšího zpracování. A v této podobě se to vlastně dostávalo k nám. A tady vlastně členové té komise, což, jak říkám, byli účetní, byli to auditoři, byli to zástupci průmyslu, zemědělství, jo, a všech takovýchto různých spolků, kteří každý z nějaké strany k tomu mohl mít nějaký vztah, jo, nebo že si ty lidé vybírali to, co se zrovna týkalo to, o čem něco věděli. Prostě tak to tam, tak to prostě rozebrali a řekli, ne, to nebude mít takovýto dopad, ale naopak bude tady takovýhle dopad a takovýhle dopad. A když to spočítáme, tak dostaneme se k úplně jiným číslům, než těm, co byly v těch důvodových zprávách. Jo, tak to znamená, že ty 2 miliardy přišly z té důvodové zprávy a potom v vašem rozebrání tak vlastně se došlo, ne, to vypadá úplně jinak. A pak právě se o to ten Paroubek postaral, protože vlastně věděl, že stojí to na reálných základech a zkušenostech z praxe. Ano. Jo, takže z tohohle hlediska, jak říkám, Paroubka si velice vážím, já osobně ho považuji za takového posledního dobrého předsedu vlády, kterého jsme měli, právě protože dokázal tohleto všechno ukočírovat. A tady je krásně ten vědět, ten, že vlastně když systém někoho pomlouvá, tak je to zpravidla proto, protože mu vadí. Ano, ano. Paroubek skutečně v tomto směru kšeftíky tohoto typu dokázal zarazit. Že jo, ostatně, že jo, mě vlastně následující ministr financí stál místo. Jo, ne následující, následující ne, následující byl ještě dobrý. Po něm přišel mi, že jo, ono takhle, ministrem financí za Paroubka byl Sobotka. Jo, ovšem, já si myslím, že tím, kdo to tam kočíroval, byl právě Paroubek a možná taky tehdy ředitelka daní a cel paní Legiérská, které si taky velice vážím, ale že jo, potom podařilo se Paroubkovi prohrát volby, nebo že jo, podařilo se Paroubka na poslední chvíli tenkrát vyšachovat na jakousi Kubiceho zprávu, což nejspíš bylo velký darebáctví a nic jiného. A to zase právě téhleté pražské kavárny. A prvním ministrem financí se vlastně stal Vlastimil Tlustý. Nutno říct, že bylo to sice už ODSácká vláda, ale pořád ještě Tlustý si myslím, že byl slušný člověk. Že po něm přišel kádr jinšího formátu, to jest pan Lihoslav Krajousek. A tehdy se činnost té komise zcela rozpadla a já to vyřešil asi tím nejhloubějším způsobem, jakým jsem mohl, to jest složil jsem funkci předsedy odboru.
Jo, tím jsem se zbavil takových těch záležitostí, protože ono to nakonec, já jsem nebyl uvolněný funkcionář, já to musel stihnout během pracovní doby, že jo, ještě k další práci, že jo, k tomu navíc v té době jsme stavěli, takže jsem udělal tu hloupost, že jsem složil funkci předsedy. No, bohužel, tehdy nás koupila nějaká další firma a ta prostě vyřešila předsedu odboru tím, že se ho zbavila. Jo, ne sice tak úplně napřímo, ale ve své podstatě ano. Takže během... Jestli se můžu trošku rozeptat, tak tady Hans bylo... To teda nepodléhalo žádný odměně, to jste dělali jakoby dobrovolně, nebo tam nějaká odměna byla? Abych řekl pravdu, to bych musel vlíct do těch tehdejších papírů a mám dojem, že už je ani nemám. Jestli jsme si jako členové výboru ročně vypláceli, mám dojem tenkrát asi 500 korun. To bylo všechno. Což znamená, že tam nějaký peníze byly, ale byly tak naprosto zanedbatelný, že není potřeba se o tom bavit. A jestli jsem to pochopil správně, tak respektive nevím, proč nejhloupější způsob je, že si složil tu funkci. Protože ty jsi ten další, kdo tam byl a oni ho nějakým způsobem odpravili, to by mě taky zajímalo, co se tím myslí. Proč to byla hloupost, to složení? Protože mě nedošlo, že předseda odboru je chráněný zákonem před propuštěním. A že ho nemůžou se ostatní zaměstnání propustit? Ano. Uhum. Tak můžeš pokračovat. Jo, to je všechno. To je všechno. Takže říkám tak nějak na nepřímo, bylo to na několik měsíců, ale skončilo to tak, že jsem byl bez práce. Takže jsem si začal hledat, tehdy mě bylo asi 49 roků, nebo 48, já už ani nevím, 48 asi. Tak jsem si začal hledat novou práci a teď, ačkoliv jsem měl, myslím, že docela slušné zkušenosti s administrací, poměrně v té době už rozsáhlých systémů a že ještě že některé věci jsem vlastně i programoval, včetně toho, že jsem si vytvořil vlastní takzvaný heartbeat, jo, tedy vlastně, že jsem si hlídal funkčnost serverů a místo nich mi naskakovaly záložní mašiny, jo, tak přesto, když jsem začal hledat nové místo, tak to sice nikdo neřekl jaksi otevřeně, ale tak nějak jemně mi naznačovali, abych se laskavě podíval do občanky na datum narození. Takže to moc slavně nedopadlo. Fakticky jediné místo, které se mi nabízelo a kde jsem to ani neskoušel, tak bylo v Brně, tam se mě nechtělo dojíždět. No a nakonec jsem nějakým způsobem skončil na jednom zařízení ministerstva vnitra, kde jsem vydržel asi půl roku a potom jsem o tam tuť rychle zmizel, protože tam do toho prostředí jsem prostě vůbec nezapadl a tam jsem se víceméně, jak se říká, mlátil jak nudle v bandě. Jo, takže jsem o tam tuť... Takže jsem tam skončil. No a potom už... Mám ještě doplňující otázku, že já jsem si asi udělal domněnku, že vlastně ty jsi složil tu funkci, tak jsem si myslel, že tam se bavíme o tom předsedovi odboru. Ale ty jsi pak zmiňoval, že vlastně tu vaší firmu, kde jsi pracoval a dělal toho administrátora IT, tak tu koupil někdo a pak tě vlastně o tam teď propustili, proto jsi musel začít hledat novou práci. Ano. Super. A jako nudle v bandě na tom ministerstvu vnitra, protože tam vlastně to byl samej liberatia, nebo jak jim říct, liberál. A ne. Pak tam bylo. Já na takovýhle prostředí prostě nejsem. Tam se, takhle, nemůžu říct, že se tam nepracovalo. Jo, to nemůžu říct, ale řekněme, že jsem zvyklý na to, že se řekne, že se má něco udělat, tak se vyvine veškerý úsilí pro to, aby se to udělalo a že se vytvoří, nebo takhle, že napřed se vytvoří nějaká dohoda, co se bude dělat a potom, že se vyvine úsilí pro to, aby se to naplnilo. Na tom ministerstvu vnitra to tak nefungovalo.
Na tom ministerstvu vnitra se především dělala gigantická politika. On je to potom později vykládal vlastně už můj současný náčelník, že nějaký jeho, že on taky pochází z policejního prostředí, kdysi dávno ještě za dob socialismu, a že nějaký jeho starý kamarád, že se někde potkali a povídali si a on mu, on se ho ptal, a co dělá? A on říkal, no, já už mám půl roku do důchodu, takže já se snažím nedělat vůbec nic, abych neudělal nějaký průser, za který by mě mohli vyhodit a zbavit výsluh. Takže já mám takovou složku udělanou, kde mám nacpaný nějaký papíry a s tou složkou celý den chodím, aby bylo vidět, že něco dělám. Jo? Tohle to bylo pro mě naprosto neznámý prostředí. Já se v tomhle tom skutečně mlátil. Tam jsem prostě, dá se říct, každý krok, který jsem tam udělal, jsem udělal špatně. A říkám, asi po půl roce jsem ho tam tuď vyletěl, takže tohle to nebylo docela určitě prostředí pro mě. Aha, a jo? To znamená, že to byl ten důležitý aha moment, že vlastně vůbec někde se to takhle může dít. A to asi na začátku... bylo takové překvapení. No, ono takhle, než to zjistil, ten... že jo, a to vyletěl, tak to trošku vypadalo, že bys vyletěl sám, nebo jsi byl vyhozen, nebo... Víceméně taky... dá se říct po dohodě obou stran. Jo, prostě pro mě tam bylo, pro mě to bylo takový, jak to říct, nepředvídatelný prostředí a já jsem pro ně byl vlastně taky nepředvídatelný. Takže asi tímhletím způsobem. No, že ono, když bych měl mluvit o těch aha momentech, tak spíš bych si vzpomněl na to, jak jsem vyletěl z té předchozí práce, tam, že jo, a jak, ani ne, jak jsem vyletěl z té předchozí práce, ale s tím, co vlastně tehdy předváděl ten Kalousek v té vládě, že jo, já jsem ještě tak nějaký čas sledoval, co se vlastně na tom ministerstvu financí děje, tak trošku jsem si udržoval o tomhle tom přehled a dá se říct, že jsem zíral s otevřenou hubou, co je schopen předvést. Ono, jo, takhle, ono, vůbec to moje první setkání s tím Kalouskem, nebo že jo, ten první náraz na toho Kalouska, ten vypadal přibližně tak. To byla to plenární zasedání té komise. Jestli si to dobře pamatuji, tak zasedání té komise bylo v úterý. Vždycky jedenkrát za měsíc. A chodilo to tak, že týden předtím se rozeslali ty návrhy těch zákonů. Tady v to úterý nám přišel pouze email, že to ještě nestihli připravit, že nám to pošlou v pátek. V pátek přišel další email, že nám to pošlou v pondělí. Jo. V pondělí nám přišel další email, kde bylo napsané, že se s tím seznámíme na tom plenárním zasedání. Jo, upozorňuji, že ty důvodové zprávy občas taky mají několik set stránek. Takže to prostě, to bylo zcela zabité. No a že jo, sešli jsme se na tom plenárním zasedání tehdy a teď že jo, nějak začalo jednání a teď bylo to takový od nikud nikam samozřejmě. A myslím, že se tenkrát zvedl předseda Svazu průmyslu a řekl, že pan ministr z nás dělá blbce. Jo? A to, že jo, on ještě řekl, že samozřejmě takhle, že tohle to je pro něj vlastně dobrovolná funkce, že tu koná, jak si dá se říct, pro blaho této společnosti, stejně jako my všichni ostatní, kteří jsme tam seděli. A že nechápe, proč tímhletím způsobem nový ministr k tomu přistupuje. No, v nějaké takovéto podobě, že on se vyjadřoval celkem slušně, ale dost tvrdě, to šlo do zápisu a víceméně to byl jediný zápis z té komise. No a za měsíc se to víceméně opakovalo znovu s jediným rozdílem, že tam byla, tuším, že ředitelka odboru daní a cel zastupovala ministerstvo,
tak ta nám tam přečetla osobní dopis pana ministra Kalouska. A on nám v tom dopise vysvětloval, my jsme vyhráli volby a my si tudíž budeme rozhodovat o tom, jaké zákony přijmeme a na vás se ohlížet nebudeme. Jo, toto myslím, že nejen pro mě, ale i pro spoustu dalších členů té komise, tohle to byl ohromný šok. Jo, tak jako říkám, já vlastně taky za to nebyl placen, já si mimo to musel udělat svoji práci, já si musel, že jo, ohlídat, v té době jsem měl už asi 10 serverů, o který jsem se staral, zajišťoval jsem tam, měl jsem tam program pro řízení rozvodny, měl jsem tam nějaké další programy pro snímání dat autoklávu, že jo, na nějakých dalších věcech jsem pracoval. A samozřejmě tenhle ten den v Čudu pro mě byl jako docela z tohohle hlediska drahý. Jo. Takže tohle, to myslím, že urazilo řadu členů té komise a nevím, jak se k tomu postavili ti další, ale já to tenkrát řešil právě tímhletím způsobem. Jestli se chceš bavit o nějakých aha momentech, tak to bylo tady tohle. Což vlastně bylo ještě poslední takový, jako kdy nějaký vliv ty lidi mohli mít a tady vlastně na plnou hubu je vlastně řekli, hele, vy nás vůbec nezajímáte, my si tady budeme dělat, co chcem, a to vlastně pro vás muselo být aha moment, velice jako silnej. Takže ty se s tomu přizpůsobil takhle, zjišťoval si třeba co ostatní, eventuálně co dál pak šlo v tom životě s tebou. Nezjišťoval jsem vůbec nic. Ono přibližně v té, že jo, to bylo v době, kdy jsme dostavěli dům, teď, že jo, ono to mělo ještě další takovej dopad, ono přibližně v té době nám víceméně dorostly děti a teď, že jo, já už si v té době víceméně, tehdy ještě ne manželka, ale já už ano, jsem si v té době já už v té době nemohl vystát televizi, jo, takže abych tak řekl, co s načatým večerem. Jo, a najednou byla spousta času a já jsem si vzpomněl na jednu takovou dávnou, nebo nevzpomněl, no, ono to mělo taky svůj vývoj. Ono vlastně, jo, tady se dostáváme pomalu k té mojí knize Bůh synergie a k tomu, jo, přibližně v této době jsem ji totiž začal psát. Nebo ne začal psát. V té době jsem se, jelikož nakonec nebylo co jiného na práci, tak jsem se začal věnovat tomu Stalinovi. Jo, narazil jsem tam na takový rozpory, že jsem si řekl, že tohle to by stálo za to prověřit, proč je to, proč se na to díváme takhle, jak to bylo doopravdy a takové ty věci. A začal jsem se prostě hrabat ve Stalinovi. To je přibližně tato doba. No, do toho přišel ten Kalousek, fakticky něco, co jsem do té doby neznal. Samozřejmě, že jo, když si vzpomenu, předseda stranické organizace ve Veselí nad Moravou, Bauer, byl velmi nepříjemnou osobou, jo, to skutečně on byl jako, on byl velmi nepříjemný, ale já osobně si nepamatuji, že on by se někdy dokázal vyjádřit takovýmto způsobem, jakým se vyjádřil Kalousek. Takovou nehoráznost, jakou ten Kalousek předvedl, tak tu jsem do té doby nikdy u nikoho prostě nezažil. Jo, takže já, ať jsem prostě vzpomínal na kohokoliv, říkám i tady tuhle tu pro mě nepříjemnou postavu toho předsedy, a teď já už nevím, jestli on byl předsedou stranické organizace
v železárnách Veselí nebo městské organizace, to už nevím, ale byl velmi nepříjemnou postavou, ale na druhou stranu proti tomu, co předved Kalousek a co jsem vlastně od té doby viděl už mnohokrát, byl to nesmírně slušný člověk. Takže to vlastně se sešlo víc těch situací a ty se začal hrabat vlastně v tom Stalinovi a i v tom období, že jo, samozřejmě kolem něj. A to asi byl jeden velký aha moment. No, potom, že ono to bylo, ono to taky mělo takový zajímavý vývoj. Ono vlastně tam bylo několik let, kdy jsem vlastně nebyl schopen najít vůbec nic. Kdy jsem začal pročítat knížku a teďko víceméně přímo, že abych ještě mohl říct jednu takovou věc. Ono, tohleto moje studium stalinský začalo tím, že jsem v knihovně narazil na knihu o Chruščovovi. Napsal to Taubman. Jmenuje se to Chruščov, člověk a jeho doba. Myslím, že takhle se to jmenuje. A tato kniha, ona je poměrně tlustá. Málo kdy se stane, abych nějakou knihu nedočet, tuhle jsem nedočet. Tady jsem ji dočet asi 3/4 a pak jsem ji vrátil do knihovny, protože ten Chruščov se mi totálně zhnusil. Jenomže tam byly takový protiklady popsaný, že tam se popisovalo, že Stalin byl darebák, že Stalin že ho zavedl politické čistky. Jenomže vlastně přímo v této knížce se psalo, že ty politické čistky se vlastně naučil dělat u Chruščova. Že to tak otevřeně a zjednodušeně řeknu. Zhruba tím způsobem, že Chruščov chodil na, ono se tomu říkalo, průmyslová akademie, taková nějaká, řekněme, škola pro nadějné kádry a kromě jiného na tu školu chodila taky Stalinova žena. A Stalinova žena měla být zhnusená tím, co tam předváděl Chruščov a po večerech o tom vykládala manžílkovi a takhle prý Stalin se naučil dělat politické čistky. Jo? Prostě nechci slevu zadarmo. Jo? Něco neuvěřitelného. Jo, takovýhlech věcí tam bylo povícero a já, když jsem teda tuto knížku vrátil, tak jsem si vzal papír a teďko, co jsem si tak nějak pamatoval, ty takzvané stalinské zločiny, tak jsem si jich několik na ten papír vypsal. Jo, mám dojem asi, že bylo jich poměrně dost, asi 10, možná ještě o něco víc. A teď jsem vyrazil do knihovny a začal jsem víceméně náhodně hledat knížky, který by se mohli k tomuto vztahovat. Jo? A jakým způsobem prostě tyhle ty záležitosti popisovali. No, myslím, že jsem tam nestrávil až tolik moc času a ke svému obrovskému překvapení jsem zjistil, že hned první, myslím, že já jsem tenkrát asi 3 z těch věcí tam rozebral, ale vlastně, že jo, pamatuju se, že jednou z nich bylo to, že Stalin měl údajně potlačit povstání námořnictva, námořníků, kteří vlastně obsluhovali takové ty pobřežní pevnosti, hlídající vstup, námořní přístup vlastně k Petrohradu. A to byl jeden z těch případů. To byl ten první případ, který jsem tenkrát, v kterém jsem se prohrabal. A já jsem s hrůzou zjistil, že v jedné knize se vykládalo, že vlastně ministrem válečného námořnictva byl Trockij. Jo, ministrem vůbec, on byl ministrem války, že, ale měl i válečné námořnictvo, byl Trockij a že Trockij se Stalinem se tvrdě nesnášeli. To znamená, že byla otázka, jestli by vůbec Trockij připustil, aby se mu Stalin prostě takhle hrabal v revíru. To je jedna věc. Druhá věc, v další knize jsem zjistil, že přesně v této době, kdy se tato záležitost řešila, tak Stalin se pohyboval úplně někde jinde.
Jo? A vlastně fakticky se svojí budoucí ženou tam byl. Jo? Takže tady jsem začal zjišťovat, že prostě to, co se nám vykládá, je dost takový pofidérní. A jaksi dál jsem si začal vyhledávat knížky o Stalinovi a víceméně jsem v nich začal hledat, jestli v nich nenajdu taky nějaké takovéto rozpory. No a víceméně musím se přiznat, že v tomto období prakticky všechny knížky, na které jsem narazil, tak se daly tímto způsobem rozporovat. Jo, asi takový případ už z pozdější doby, a který jsem potom připomněl i v knize Bůh synergie. Tady vydal, teď si nepamatuji to jméno, ale jeden z českých autorů vydal knihu Stalinovo impérium, taková nevelká knížečka to je. A tam se stala taková kuriozní věc. Já jsem tenkrát měl těchto těch knížek půjčených pár z knihovny a to bylo už v době, kdy už jsem na Stalina hodně změnil názor. A teďko manželka věděla, že se tady v těch Stalinových záležitostech prohrabávám. No a ona, že ono to tam leželo, tam máme v obýváku křeslo, vedle křesla byly tyhle ty knížky narovnané, takže že jo, občas manželka do toho nakoukla, tak mi jednou povídala, no ty se tak hrabeš v tom Stalinovi a podívej se, jaký to byl darebák. Tak jsem vzal tady tuhletu jednu knížku a říkal jsem jí, ať tu knížku otevřu na kterýkoliv stránce, tak v ní najdu lež. A teď jsem ji otevřel na nějaký stránce, začal jsem to číst a najednou jsem, abych tak řekl, vyvalil oči a teď jsem viděl, jak se manželce roztahuje úsměv, že jsem si naběh, jenomže tam byla napsaná tak neuvěřitelná pitomost, že to prostě hezký nebylo. Jak to vůbec, takhle, o co tam šlo? Šlo tam o Vozněsenského, to byl, že jo, někdy na přelomu 40. a 50. let předseda Gosplanu, tedy státní plánovací komise, který vlastně dopadl dost špatně, že jo, byl popraven. A teď v té knížce se popisovalo, se psalo, že prostě Stalin byl strašný darebák, že tohohle dobrého pracovníka nechal popravit, jo, a že přitom, že prostě byl předsedou státní plánovací komise 41 let, tam bylo tímto způsobem uvedeno, jen tak mimochodem ono bylo asi 50 let, jo, a jen tak mimochodem ono to znamenalo, že on by byl předsedou z té státní plánovací komise ještě za Nikolaje II. Jo. A teď tahle ta blbost, jak se mi objevila před očima, ono to tam bylo napsáno víc, tak říkám, já opravdu tenkrát ztratil řeč a ta manželka prostě měla za to, že mě doběhla, nebo že já jsem se doběhl sám. Jo, ale byla tam prostě taková to neuvěřitelná pitomost. Dá se to v té knize Stalinovo impérium najít, že jo, myslím, že já někde speciálně tuhle záležitost odkazuji přímo v Bohovi synergie. Ta kniha Stalinovo impérium je zajímavá ostatně tím, že se odkazuje především na osobu zvanou Antonov Ovsejenko, což byla velice zajímavá postava a byl to, dá se říct, možná vůbec největší kovboj té sovětské éry, jo, že to, kdybych to měl říct slušně. Jo, takže jestli bych měl mezi těmi sovětskými představiteli najít jednoho, který byl popraven po právu, tak bych právě musel jmenovat toho Ovsejenka, jo, jehož syn právě potom byl
ředitelem muzea Gulagu a nějakých takovýchhlech věcí, tedy přesně těch protistalinských zařízení, a který napsal spoustu knih, kterých vysvětloval, že prostě Stalin byl darebák a vraždil a vraždil a vraždil. Jo? A přitom nikdo nerozporuje to, že ano, jeho otec byl popraven, jo, a vlastně, když bych se měl podívat na to, za co byl popraven, tak ono tam u něj by těch poprav mohlo být celá řada. Tam těch důvodů bylo prostě až příliš mnoho. Právě jsi i zmiňoval, že jsi to sepsal do toho Boha synergie, aby jsme tady nebyli ještě dlouho. Právě proto jsem říkal, že s tím Stalinem i pro mě bylo spojeno spoustu aha momentů. A já vlastně, když jsem studoval tohle období, tak já jsem nikdy neměl vlastně vzor. A až když jsem zjistil, co byl Stalin vlastně zač, tak jsem ho zavnímal, že to je v podstatě, jako by mohl být někdo jako vzor toho člověka, který, že jo, pracuje, má vravnost a já nevím, co všechno. Myslím, že i od tebe je to, že pěstoval citrony, že jo, v Moskvě a tak dál. Takže tadyhle stoj doporučuji vřele každému, protože to si myslím, že je důležitý aha moment, který může vlastně úplně tu mozaiku převrátit k tomu vnímání světa. A ty už tam krásně v tom povídání i naznačil, že ten 68. tam to vlastně začalo. On, pan Pilmeier, i vysvětlil, že tady je rusofobie, která tady je pěstována už o delší dobu. Tak jestli ještě nějaký další aha momenty tadyhle s tím spojený přicházely nebo eventuálně přicházely v tom dalším životě tady, protože třeba s tím spojený, že když si tu knížku chtěl vydávat, tak ní máš podepsanou jako Jiří Šifrín, protože žijeme, že jo, v té době té svobody slova a demokracie a tak dál, tak to možná taky byl asi další aha moment, když jsi to chtěl začít řešit. No takhle, ono to postupně takhle. Já jsem původně vlastně nepředpokládal, že napíšu knížku. Já jsem původně začal dělat překlad, nebo dokonce udělal překlad dvou jiných knih. Alexandra Buškova, to je kniha Krásný monarch, tedy Rudý car, a Ledianoj trón, tedy Ledový trůn. A je to vlastně dvojice knih o Stalinovi. A tyto knihy jsou napsané naprosto perfektně. Pan Buškov je fantastický spisovatel. Umí překrásně psát, jo? Zajímavě, přitažlivě, dá se říct, je z toho radost, z toho, jak píše. Jo? A ovšem, jo, takhle, je tam jedna věc. Pan Buškov je ruský detektivkář. On napsal spoustu detektivek a vlastně myslím, že je to dneska nejčtenější ruský detektivkář. A prostě, že jo, žánr detektivek má určitou logiku a pokud ta detektivka má za něco stát, tak prostě musí zachovávat nějakou tuto logiku. On přesně na tohleto se pan Buškov odkazuje, konkrétně v té knize Ledový trůn, že prostě ty události, jak prostě proběhly, tak museli mít nějakou svoji vnitřní logiku a prostě ať budeme chtít nebo nebudeme chtít, tak ono, jak si musíme vzít v úvahu ten výklad právě, řekněme, prostalinský, protože on vnitřní logiku má a s jeho pomocí se dají ty události vyložit, což už jde daleko hůř v případě třeba právě lidí, jako je, že jo, Trocký nebo Antonov Ovsejenko. A tady vlastně se, tady ovšem pan Buškov, jak si se projevila jeho slabina jedna. On sice zvládá perfektně vnitřní logiku těch detektivek, zvládá tedy vnitřní logiku takovýchto příběhů, ale on, přestože se snažil jako uvádět v těch knihách obrovskou spoustu pramenů, tak fakticky
tak ty knihy, obě dvě, byly špatně vyargumentované. Byly perfektně napsané. Řekněme, že s velkou pravděpodobností, že dokázal vystihnout ty události, ale dá se říci, že s minimem svých vlastních znalostí. Jo, tady se možná nakonec projevuje to, co už jsem řekl o té své babičce vlastně, nebo řekněme, ono se to netýká jenom té mojí babičky, ale týká se to řady těch lidí s tímhletím starým, řekněme, starým pohledem na svět, kteří jakoby mají širší znalosti, než by mělo odpovídat jejich znalostem, jejich faktickým znalostem. Oni takové znalosti nemají. Tady u toho Buškova to bylo krásně vidět. On skutečně ten příběh toho Stalina dokázal velice dobře popsat. Já jsem se ne až tak moc od něj nakonec vzdálil. Částečně ano, ale dá se říct méně podstatně. Ale on prakticky bez jakýchkoliv znalostí ho dokázal vystihnout. Jo? Toto fakticky po těch, ono taky, že tady, tohle to byla ta doba, kdy jsem hledal něco, dá se říct cokoliv, co by mi popisovalo Stalina, něco, čemu by se dalo věřit, a já jsem se víceméně dostal do stavu, že nakonec stačilo přečíst víceméně předmluvu, tam člověk našel pár takových rozporných záležitostí a víceméně už bylo jasné, že dalším se nemá cenu zabývat. Jo? To bylo dosti strašlivé. A teď ze zoufalství někde jsem na internetu našel právě tyhle ty, že prý dvě knížky o Stalinovi od Alexandra Buškova, že jsou převratné a kdesi cosi. Já se původně na ně ani nechtěl koukat, že byly někde odložené na počítači, a nakonec, když už nebylo do čeho dalšího rejpnout, tak jsem se do nich dal. Jak říkám, napsané perfektně, napsané se znalostí logiky, napsané překvapivě dobře, ovšem zjevně bez rozsáhlejších znalostí. A já jsem tudíž začal si tohleto vyargumentovávat. A to, co je dneska Bůh synergie, to je to, co jsem potom později vlastně oddělil od těch svých poznámek k těmto dvou knihám a udělal jsem z toho tady tuto knihu třetí. Jo, knihy Rudý car a ledový trůn mám někde na počítači. Jestli se k ním někdy dostanu ještě nebo ne, je skutečností, že si je přečetlo pár lidí, že jsme nějakým způsobem uvažovali o jejich vydání, ale nikdy se to k tomu nedostalo. Jo, prostě je to sice krásné čtení, ale skutečně chybí tam to vyargumentování. Řekněme, ono by to skutečně bylo ve stylu, že ten Bůh synergie by musel být, nebo by měl být třetím dílem k těmto dvou knihám. Výborně, výborně. Což znamená, že to, co jsi vlastně začínal tušit a začal si prověřovat a vlastně v té logice událostí to tam bylo viditelné, a to, co vlastně nějaká ta moudrost, nebo dejme tomu spíš, já bych řekl, nějaký to nedostatečný naprogramování systémem, který nám omezí ty schopnosti tadyhle to vnímat, tak si vlastně to vyargumentoval, má Bůh synergie, všem doporučujem, protože tam je těch dat kolem toho spousty, ale když bych to měl vlastně shrnout, tak se vlastně úplně otočilo vnímání vlastně nejenom toho Stalina, ale vůbec celý té doby asi toho dění ve světě, jestli tomu dobře rozumím. Ano. Tohle, takhle ono vlastně, takhle ono to dost dlouho se nic takového nedělo. Já jsem vlastně dost dlouho tu knihu psal s takovým tím svým, řekněme, modernistickým pohledem na svět a nic zvláštního se s tím nedělo. A někdy v roce začátkem roku 2018, že ona ta knížka postupně bopnala a bopnala a že nakonec se dostala až na rozsah skoro 1000 normostrán, že potom to vydání bylo teda trošku ořezané, takže bylo to asi 880 normostrán, ale prostě ono tam byla ještě takováhle, zhruba takováhle záležitost.
V jednu chvíli dost z kraje jsem se dostal do takové krize a nebyl jsem schopen najít nic dalšího. Tady jsem si nějaké ty věci rozebral kolem těch Buškovových knih, tam jsem si to dal trošičku do pořádku, ale tím to víceméně skončilo a těžko jsem nějak nacházel další věci. Ještě našel jsem něco ohledně toho, jak Stalin zemřel, že tam to jsou, tam je nějaká ta kniha těch vyhodnocení těch Stalinových protokolů lékařských, jo, tak to jsem ještě v té době měl a to bylo všechno. A potom jsem věděl, že jeden takový ruský publicista s krásným jménem Wasserman, dokonce psáno se dvěma S, tak jak si někde řekl, že kdo se chce věnovat tomu, co představoval Stalin a co vlastně byla sovětská společnost ve 30. letech, tak si musí přečíst zápis plenárního zasedání UV bolševiků v únoru, březnu roku 1937. No, do toho se mě nechtělo vůbec, jo. To, ono je to prostě asi taky nějakých asi 400-500 normostránek textu. To, že v ruštině je ten menší problém, to, že to je prostě tady ty naprosto nezajímavé to žvanění těch politiků, tak to už je daleko, to už byl pro mě daleko větší problém. Jo, ale nakonec nebylo do čeho jiného rejpnout, tak jsem se do toho dál. A jo, tak jsem to dočet. A teď na první pohled se vlastně nic nestalo. Je sice pravda, že některé věci jakoby se zase usadily v trošičku jiný poloze, než jsem předtím předpokládal, nějak něco tohle, ale vypadalo to nic moc. Ale mělo to zajímavý dopad. Najednou jsem jakoby se naučil pokládat správné otázky do vyhledávače. Že to už jsem většinu těch věcí o Stalinovi samozřejmě musel hledat přes ty ruské zdroje, přes Yandex, ale mnoho věcí i přes Google. A najednou z toho začaly vypadávat až docela fantastické věci a já se víceméně dostal do stavu, kdy se na mě prostě valila lavina zpráv a dá se říct jedna zajímavější než druhá. A tak to šlo vlastně celou řadu roků. A vždycky jsem si říkal, no tohle to ještě a tím končím. Našel jsem další, tohle to ještě končím. A někdy v tom roce 2018 jsem si řekl, tak teď už opravdu dost, dál už ne, to už nejde, jednak už to začalo být strašlivě tlusté, jednak prostě přeci nebudu se v tom Stalinovi hrabat až do smrti. A tak jsem si řekl, tak to ještě jednou pročtu a prostě najdu někoho, kdo to vydá. No, víceméně narazil jsem hned ve dvou věcech. V prvé řadě jsem narazil jaksi na vydavatele, nebyl jsem schopen najít vydavatele. Napřed si to přečet jeden redaktor Falbatrosu, ten říkal, je to perfektní, to určitě vydáme. Pak se na to podívali šéfové a Albatros dal od toho, že jo, křídla pryč. Potom jsem se obrátil na vydavatelství, to vydalo tu, já si teď už nepamatuji na jejich jméno, ale oni vydali tu Bilakovu knihu a měli s tím zřejmě nějaké potíže, takže taky netoužili tady tohleto dál vydávat, no, že jo, pak jsem se ještě pokusil to, že jo, protlačit přes Skálu. Nakonec jsem se nedohodl ani tam, protože on chtěl, abych některé věci upravil, což se mě nechtělo. A že jo, nakonec jsem to tudíž vydával sám. Ale druhá věc byla ještě podstatnější, že já si při tom čtení najednou uvědomil, že sice tam mám popsáno spoustu věcí, ale chybí tam jedna drobnost. Není tam nic o ruském venkovu. A přitom ruský venkov vlastně představoval naprosto klíčovou
zcela zjevně představoval klíčovou záležitost té doby. Tam žilo asi 85% obyvatel a odtamtud docela určitě museli pocházet všechny ty hlavní společenské hnutí. A jakože už to, co jsem tenkrát měl napsané, svědčilo o tom, že ty hnutí tam prostě museli být. A já o tom tam neměl vůbec nic. Takže jsem to začal docela zoufale hledat. No a tehdy jsem narazil právě na Sergeje Georgievče Karamurzu a konkrétně jeho knihu Sovětská civilizace, v tomto případě první díl, ten jsem tam použil dost mohutně. A víceméně, jak jsem tam zapracovával tady tyhle ty části, tak jsem si uvědomoval, že vlastně já si najednou měním pohled na všechny tyto záležitosti, které s tímto souvisí, že najednou ten můj dosavadní pohled, to je to, co jsme se to jsme se bavili asi ještě předtím o tom principu neurčitosti, že prostě jaksi náš pohled na tento svět nemusí být zrovna úplně ten pravý. A právě tady u toho Sergeje Georgieviče Karamurzy najednou jsem si začal vzpomínat právě na tu moji babičku. Začal jsem si vzpomínat i třeba na toho tátu, toho mého kamaráda. A začal jsem si uvědomovat spoustu věcí, jimž jsem vlastně dlouhá desetiletí nevěnoval žádnou pozornost. Jo, takže tady byl ten hlavní obrat, ke kterému došlo. Jo, to tedy vlastně ta kniha potom vyšla tiskem začátkem května nebo koncem dubna roku 2019. Někdy tuším, že v lednu jsem jí dal do tisku a předtím těch 9 měsíců jsem ji vlastně docela intenzivně přepisoval s tím, že jsem z ní začal odstraňovat právě onen liberální pohled na svět a začal jsem do ní zapracovávat to, že zde máme ještě něco úplně jiného a že tohleto něco jiného je pravděpodobně daleko lépe, dneska s odstupem času si dovolím říct, daleko lépe vlastně popisuje tu společnost jako takovou, daleko lépe určuje podmínky přežití v té společnosti. To je něco, co my jsme vlastně zcela opomněli a my jsme se vlastně věnovali samým takovým důležitým věcem jako vydělávání peněz a podobně, ale málo jsme se věnovali tomu, co to je vlastně život, jakým způsobem ho zachovávat a rozvíjet a tohle byl vlastně takový ten zlom. Tím se vlastně, ona ta kniha fakticky získala takovou dvojí podobu, je to jakoby kniha dvou předmětů, na jedné straně jedním předmětem té knihy je samozřejmě Stalin a druhým předmětem té knihy jsou vlastně takové nějaké studie ohledně toho, jak funguje vlastně lidská společnost, jaké jsou modely těchto společností. Takže tady došlo k takovému veliké změně, no a ta kniha vlastně tuhle tu dvojí povahu si zachovává, řekněme, myslím, že i nadále. Tady o těch věcech se určitě budeme bavit do budoucna víc do detailu a vlastně tady s tím mě napadá, že i spojený právě jak funguje ta lidská společnost, kde si vlastně začal zjišťovat, že tady bylo nějaký dřívější rodové uspořádání nebo nějaký staroverci a že vlastně taky jsou to informace, které jsou hodně jako skrytý, tak tam to už bylo tady z té situace nebo to až později si do toho začal vyčťourat? Takhle, ono to bylo postupně. Já jsem vlastně začal dopis předělávat toho boha synergie v souvislosti s tou sovětskou civilizací. Ono fakticky tam byla ještě jedna kniha, ale té jsem se nakonec věnoval
okrajově, myslím, že ale stojí za to říct její jméno. Napsal jí jeden ruský bělogvardějec a jmenuje se Národná monarchia, tedy dá se říct lidová monarchie. A on, na rozdíl od Karamurzy, on vlastně popisuje podobné záležitosti, ale já jsem tu knihu nepoužil z toho důvodu, že přeci jenom ten její autor, a říkám, teď si nespomínám na jeho jméno, přeci jenom na rozdíl od Karamurzy se nedokázal odpoutat od ideologie. Jo, on tam má určitou míru ideologie, kterou přeci jenom tohleto jako zanáší a zbavuje se do jisté míry té takové té neideologičnosti, nebo že jo, ona vlastně, tak to vezměme to tímto způsobem. A tak, jak to vidím už dneska. Tradiční společnost vlastně neznali, co je to ideologie. Prostě a jednoduše nic takového neznali. Oni znali životní filozofii a tato životní filozofie vyjadřovala jak politiku, tak i ideologii. Ono to bylo vlastně všechno, to bylo sloučené do jednoho a dá se říci, ti lidé z tohohle hlediska nebyli schizofrení. My dneska v tomto směru známe jak ideologii, tak politiku i filozofii. A pro nás jsou to tři různé věci, na každou se koukáme jinak, každou vyhodnocujeme prostě jiným způsobem. Oni to tenkrát tímto způsobem nedělali. Takže z tohohle hlediska si myslím, že bylo správné se věnovat tomu Karamurzovi. A vlastně, když jsem vydal toho Boha synergie, tak jsem se rozhodl právě přeložit tu knihu Sovětskou civilizaci, nebo ty dvě knihy, on je to dvoudílná kniha, ty dvě knihy Sovětská civilizace, ale ještě jsem mimo to našel knihu Manipulace vědomím, která mě docela zaujala. Původně jsem měl za to, že její překlad, jaksi schodím na někoho dalšího, jo, s tím, že jsem mu nabít zaplacení toho překladu a tím pádem, že jsem si myslel, že bude mít z toho radost, když to je člověk, který, dá se říci, jazykům, jazyky vždycky ovládal daleko lépe než já. Já jsem ku příkladu z češtiny měl většinou trojku, z ruštiny to lepší nebylo, tam to bylo i horší. A z angličtiny jsem dokonce mě jednou hrozil propadák. Takže jsem se pokoušel zaangažovat člověka, nakonec to odmítl, takže ale ta knižka byla zajímavá, tak jsem si ji vzal sám a přeložil jsem ji jako první. A po ní jsem postupně přeložil ten první a druhý díl té Sovětské civilizace. Takže v tuhle tu chvíli tady máme ty tři knihy Karamurzy a já si myslím, že v těchto knihách se odkrývá docela zajímavý svět, svět toho, který my si vlastně neuvědomujeme. Ono tady my žijeme v takové jakési bublině. Teď mluvím, nebo možná bych měl říct... Já ti do toho asi zkusím ještě trošku vstoupit, protože ty vždycky jakoby utečeš od těch aha momentů k vysvětlováním té látky a tady bych chtěl jakoby zmínit jenom, jak se na to... A není potřeba to dokazovat. Tady na to není čas, už máme za sebou přes 2 hodiny a myslím si, že ještě tam pár dotazů bude a já se ještě omlouvám, já jak jsem měl hodně práce, tak já jsem fakt unavený, což tady na mě možná někdy je vidět, ale je to úplně perfektní, je to skvělý a rozhodně ty témata budeme potom dál rozvádět, protože
chceme taky být trošku efektivní a dneska bohužel lidi nezvládnou klikání půl hodinu nebo hodinu, takže to je jenom pro takové jako doplnění. Pojďme to zkusit teď jako hopem vyjmenováním, pak i na konci ty knihy ukážeme, protože přesně to manipulace vědomím, ta sovětská civilizace, právě těm starovercům se víc dostaneme. Chtěl jsem se ti ještě zeptat vlastně vůbec na ty schémata myšlení, že jo, který z toho asi potom taky možná nějak vyplynuli, tak jestli bys to mohl zkusit rychlejším způsobem douzavřít do konce, protože už jsme přibližně k tomu pohledu, jak se na ten svět díváš teď, předpokládám. No, takhle. Takže vezměme to rychle. Manipulace vědomím mě otevřela zcela nový svět. A když jsem se v tom začal prohrabávat, když jsem si začal procházet, že jo, tu knížku jsem vlastně přečet docela pečlivě, abych ji mohl přiložit, navíc Sergej Georgievič Kara-Murza je prostě, dá se říct, duchovní aristokrat bez jakékoliv srandy. Ono i jak si překládat tu jeho ruštinu není vůbec jednoduché. Tak on tam uvádí celou řadu věcí, ale přitom jsem si všimnul, že jsou tam věci, o nichž nepíše vůbec, které jakoby zcela vynechává, ale přitom prostě o nich musí vědět, ale teď je otázkou, jak si vlastně tohleto stojí. Já to vzal tak, že pro mě jsou to dveře, do kterých je potřeba strčit a je třeba se tam podívat. Takže nakonec jsem se do těchto věcí začal jaksi opírat, začal jsem hledat, o co tam vlastně jde. A našel jsem takovou zajímavou věc. Ono se jí říká schémata myšlení. To je, že máme něco, čemu se říká tradice, máme něco, čemu se říká moderna, máme něco, čemu se říká postmoderna. A ono vlastně nakonec tohleto začalo tyto věci vysvětlovat velice dobře. Jak jsem do toho začal pronikat, tak se ukazuje, že je to vlastně výborná věc pro vysvětlení celé té manipulace a těch souvisejících záležitostí. A ono je vlastně, jaksi to vysvětluje i, řekněme to, ten současný vývoj ve světě, že jo, nejen u nás, ale i ve světě jako takový. Že jo, takže to je ta manipulace vědomím. Další dvě knihy, které jsem přiložil, to je ta sovětská civilizace. To jsou vlastně, to je dvoudílné ohromné dílo, které popisuje, že jo, první díl popisuje východiska sovětského zřízení jako takového, popisuje rozdíl mezi fašismem a komunismem a popisuje vývoj sovětské společnosti víceméně do konce druhé světové války. Ten druhý díl potom popisuje to, jak vlastně vypadala ta sovětská společnost zevnitř, tedy vlastně ta československá společnost zevnitř, a potom dlouhý postupný rozklad té sovětské společnosti, jak nastal přibližně od 60. let a vyvrcholil vlastně perestrojkou a následným rozpadem Sovětského svazu. Tyto knihy jsem přeložil z jednoho takového důvodu. Ono, tam to bylo gigantická práce a přitom jsem si vědom toho, že na této knize se nedá nějak moc vydělat, to je prostě okrajová záležitost tak jako tak, ale je tam jedna podstatná věc. Totiž my všichni tady, co jsme tady žili, jsme byli, jaksi nám bylo vysvětlováno, že socialismus, tak jak jsme ho znali, je vlastně společnost založená na marxismu. Kara-Murza, Sergej Georgievič Kara-Murza zatím v těchto knihách vysvětluje, že
marxismus je vlastně pouze odnoží liberální ideologie a z tohoto důvodu vůbec nemohl být základem sovětské společnosti. A že základem sovětské společnosti bylo hnutí národníků, nebo přesněji řečeno hnutí novonárodníků, což bylo někdy, že o koncem 19. začátkem 20. století. Tam jsou asi, pokud bychom měli říct nějaká jména, tak v první řadě bychom si měli jmenovat Vernadského, velice významná postava. No a ještě další už si nevzpomínám takhle narychlo, ale prostě odkazuje na tento původ sovětské společnosti. Já když jsem se v tom začal pak hrabat, tak jsem si uvědomil, že zřejmě ano, Karamurza má pravdu, že tady jde o tu společnost, že ta společnost nemá marxistické základy. Naopak právě to, že nemá marxistické základy, vysvětluje to, proč tak skončila. Protože my jsme se všichni učili o těch marxistických základech, ale když jsme se to pokusili na tu společnost narazit, tak to skončilo hadrákem. To je velmi jednoduché. My jsme prostě žili v jiné společnosti, než jsme si mysleli, že ta společnost byla. Jo, je to něco strašlivého, zvlášť ohledem na to, že jsem si tohleto uvědomil zhruba 30 let po tom, co ta společnost padla. Jo, tak z tohohle důvodu jsem ty knihy přeložil. Jo, od té doby jsem se v těchto věcech hrabal ještě dál, takže dneska třeba řeknu, že tím, že Sergej Georgievič Karamurza řekl, že základem sovětské společnosti byli novonárodníci, tak se jednalo pouze o to, že novonárodníci víceméně jak si převzali pohled na společnost od ruských starověrců. Jo, tady se vlastně dostáváme k těm starověrcům a prostě tady to provázání je daleko, daleko užší, než by se mohlo zdát. Fakticky zjednodušeně to můžeme říci tak, že Lenin dokázal vystihnout, že prostě společnost se, že tato starověrecká společnost daleko lépe vyjadřuje vůbec teoretické požadavky doby, abych tak řekl, jo, pokrok doby, ale přitom si vůbec neuvědomil, z čeho toto vychází. On vlastně víceméně toto udělal, řeknu to intuitivně, řekněme, měl vynikající čich a udělal intuitivně tyhle ty kroky směrem k tomu starověrectví. On dokázal ty starověrce přitom zaujmout a ty starověrci se na něj postavili. Jo, v tuto chvíli, v případě Lenina, to ještě byla pořád fakticky liberální společnost. Jedinou výjimkou byl, a zřejmě ještě ne tak úplnou, byl právě Lenin jako takový. Ale po Leninově smrti onen boj, který se rozpoutal, tak to byl vlastně boj mezi starověrci a liberály, který vyhráli ti starověrci a ti si vlastně dosadili do vedení sovětské společnosti osobu, které důvěřovali, to jest Josefa Vysarionoviče Stalina. Zhruba tímto způsobem můžeme říci, že ty události proběhly. Super, to potom určitě rozebereme víc do detailu, protože tady vnímám nějakou první jako informaci nebo rozdílný pohled na věc, co já vnímám. A
Já mívám na konci ještě takový dvě doplňující otázky v kontextu, ale povídej, jestli ještě něco tam máš jako z aha momenty, protože mám takový pocit, že zažil si politický vlastně soud, tak tomu bychom se taky měli jako minimálně trošičku dotknout. A nevím, jestli tam ještě něco je, co bys chtěl jako aha moment zmínit, protože ty se hodně bavíš o těch knížkách a jak jsi psal a proč jsi psal a tak, a to si myslím, že nejsou úplně jako aha momenty, který v podstatě je potřeba tady teď vypichovat, ty budeme vypichovat, až se budeme třeba konkrétně zabývat třeba tou manipulací vědomím a těma různýma druhama myšlení a tak dál. No, ten soud mě vlastně překvapil jednou skutečností. Ono je to víceméně ve stejné souvislosti, v jaké mě svého času překvapil i ten Kalousek s tím svým dopisem tomu našemu plenárnímu zasedání. Ta naprostá arogance, naprosté prostě neohlížení se na jakékoliv argumenty, naprostý nezájem, mě to skutečně, jako ne, že bych si dělal nějakou iluzi o tom, jak fungují soudy, ale v tuto chvíli já to vidím tak, že to, co svého času prohlásila paní Benešová o té justiční mafii, tak to si myslím, že tady to jsme zažili teda jako plnou měrou. Jo, skutečně, já jsem na tohle to ještě, já jsem v tomhle směru ještě nedopadl tak úplně špatně. Já jsem se zvlášť teda od té doby, co jsem někdy v tom roce 2018 začal obracet ten svůj pohled na svět, nebo jo, možná šířeji od té doby, co jsem zažil tady tenhle ten Kalouskův dopis, tak jsem se, řekněme, už s touto společností ztotožňoval jen málo, jemně řečeno. A je teda pravda, že i mě teda překvapila ta naprostá arogance, jako kdyby to byl prostě jeden soud, ale ono to byl soud nalézací, tedy ten prvostupňový, byl to soud odvolací a byl to i soud dovolací. Jo. Ve všech třech případech, včetně nejvyššího soudu České republiky, stejná arogance, stejné přehlížení skutečností, prostě tady to nelze hodnotit jinak, než prostě to, jak to paní Benešová řekla, justiční mafie. To není možné, to si nedělám nejmenší iluze. Co se týče té naší trojky, tak nejhůře tam dopadl Vladimír Kapal, že to byl vlastně ten, co dělal toho redaktora. A ten člověk vlastně je starý chartista. On, dá se říci, patřil k těm, kteří si tu liberální společnost vysnili. Pro něž toto prostě byl ten společenský ideál. A teď on zažil takovýto strašlivý pád, prostě takové to strašlivé svinstvo, a to, jak říkám, ne jednou, hned třikrát. Takže prostě on někdy, já nevím přesně, jak to s ním je, já jsem se s ním ještě pokoušel spojit někdy, mám dojem v dubnu, že bychom se sešli a trochu pokecali. Už se pak nikdy neozval, pak jsem se dozvěděl, že už leží v komatu. A v podstatě ho vzala tato záležitost. Což se nedí divu, když i pro tebe to vlastně bylo dost vlastně divoký zjištění, a to už, jak si sám říkal, se na tu společnost díval obráceně, nebo hodně nestotožňovaný, tak tadyhle potom ta psychika může nadělat teda velký divy. A to jenom k tomu zase, jakou tu máme tu svobodu slova a tak dál. Ono, já si myslím, že v tomhletom směru nemá smysl mluvit o svobodě slova. To si myslím, že je tam velice nepodstatná záležitost. Tady jde o něco jiného. Já jsem, řekněme, i za dob socialismu měl
určité problémy, řekněme, pro svá nevymáchaná ústa. Jo, zcela otevřeně, několikrát se mě povedlo, jednou jsem měl dokonce i stažený zadek, jo, ale tehdy vždycky se dalo prostě pracovat s nějakými argumenty a vždycky se ty argumenty, řekněme, brali na váhu. Jo, nějakým způsobem. Já to třeba dneska hodnotím tak, že tenkrát jsem se choval hloupě. Jo? Tenkrát jsem byl skutečně tím, kdo udělal hloupost. Jo? Ale řekněme, že jsem se prosadil tím, že ti, kteří mě měli vydrhnout kabuli, tak ti vlastně nebyli vybaveni těmi správnými argumenty. I tohle to vidím až dneska v souvislosti tady s těmito svými společenskými studii, že skutečně, dá se říci, pravda byla na jejich straně, nikoliv na mojí, ale tím, že oni neměli argumenty, tak já jsem si to kupodivu ustál. Jo? Tady nastala situace úplně jiná, tady prostě nebyly přijaty vůbec žádné argumenty a vůbec žádné argumenty se nebraly na žádnou váhu. Nic se, prostě my jsme byli vinní prostě tím, že jsme řekli, že Němci vraždili a vůbec na ničem jiném nezáleželo. Já jsem vlastně chtěl dodat spíš to, že přesně dneska je to úplně otočený, je to horší a mně přijde, že v podstatě proto se šíří třeba jako teorie plochý země, kdy vlastně já koukám očima nebo koulím očima, jak vlastně lidi jsou schopní, aniž by co k čemukoliv rozuměli, tak arrogantně a sebejistě prostě tvrdit ptákoviny, což si myslím, že byl případ vlastně i u toho soudu, protože tam to musí až hraničit s nějakýma takovýhlema, já nevím, nebudu radši vymýšlet žádný slova. Takhle, já jsem si ještě v této souvislosti taky, nebo ono jsem si na to vzpomněl vlastně při překladu těch Karamurzových knih, že my jsme byli někdy, to byl tak rok 76-77, jsme byli u okresního soudu v Příbrami na exkurzi. Gymnázium udělalo exkurzi, tenkrát dvě třídy tam byly a byli jsme tam účast, byli jako koukali jsme tam, že na nějaká ta, byla tam dvě soudní přelíčení a potom jsme tam měli besedu se soudkyní a prokurátorkou. A mě tehdy překvapila jedna taková věc. A vzpomněl jsem si na ní v souvislosti, vzpomněl jsem si na ní, když jsem překládal tu sovětskou civilizaci. Že totiž prokurátorka nám řekla, že v případě, že ona předstupuje před soud, tak to vlastně znamená, že ve své hlavní práci selhala. Zhruba. Že slova možná použila trošičku jiná, ale v tomhletom významu. Že totiž jejím úkolem jako prokurátorky je zajišťovat zachování právního pořádku v zemi. A pokud musí předložit žalobu k soudu, tak to znamená, že došlo k narušení toho pořádku. Jo? To znamená, že ona vlastně byla v první řadě placená za to, ne za to, že předkládá žalobu soudu, ale že svou činností předchází tomu, aby docházelo k trestným činům. Jo? Tohle to je taková trošičku možná, no dneska to určitě vypadá jako hodně velká divnost, ale pokud se jaksi zahloubáte do toho, co se dělo, že jo, v těch, řekněme, sovětských dobách, co představovalo třeba to NKVD konkrétně, jo, tak on to vlastně byl původně orgán, ta VČK měla za úkol právě taky předcházet
tomu, aby docházelo k trestným činům. Ne řešit trestné činy, ale předcházet těm trestným činům. Jo. Ono potom se to za druhé světové války dotáhlo do ještě takové dosti zvláštní podoby, kterou si tady málo lidí uvědomuje, že fakticky NKVD se stalo jaksi orgánem krizového řízení. Ono vlastně, když si vezmeme tu takzvanou stavku, tedy stan vrchního velitele za druhé světové války, kdo tam byli členy, tak že jo, pokud si to tak teďko ty jména nemusím nevybavím, ale zjednodušeně. Byl tam vrchní velitel jako takový, tedy Stalin, potom tam byl zástupce politické moci, tedy zástupce strany, byl tam zástupce vojenské moci, tedy nějaký voják, byl tam zástupce hospodářské moci, tedy vlastně vlády Sovětského svazu, a byl tam zástupce krizového řízení, to byl Beria. Jo? Toto fakticky byla stavka. Jo? Takže tady ta prokuratura vlastně z tohohle hlediska se nachází v trošičku nebo v dost jiné podobě, než jak my si dneska vůbec tyto orgány představujeme. A tak toto vlastně bylo zavedeno za dob socialismu v Československu. Tady se to může označit za nějakou takovou svévoli. Ono to fakticky svévole nebylo, ale vycházelo to právě, řekněme, když řeknu ze starověreckých zvyklostí, tak to ještě není tak úplně správné, ale vycházelo to z toho, jak fungovala tradiční společnost. Pěkný, pěkný. Že to jsme trošku vlastně naťukli i vlastně to, co souvisí s tím právem a s těma soudama. A myslím si, že teď jsme teda už víceméně ve finále těch aha momentů. Tak přijdu, asi už já položím rovnou na uzavření dvě otázky. Vzhledem k tvýmu vyprávění začnu nejprve otázkou. Slyšel jsi někdy o koncepci společné bezpečnosti a její součástí je dostatečně všeobecná teorie řízení a eventuálně jak bys ji okomentoval? No, slyšel, ale právě řekněme od dob studia marxismu-leninismu jsem získal odpor ke všem těmto ideologiím jako takovým a upřímně řečeno se jim vyhýbám. Děkuju. KSB není ideologie a marxismus tam krásně rozebírá. To je sice pravda, ale řekněme, že takovéto věci od jisté doby nemám rád. Super, to určitě rozebereme dále a pak vzhledem na, dalo by se říct, nějakou duchovnost, tak co říkáš na zlosti předků zved v podání magistra Kozáka a Gnoze? Takhle, že tady je magistr Kozák, to vím. Dokonce tuším, že teď nevím, jestli dokonce to byla jeho knížka. Jednu jeho knížku jsem možná i sázel, ale osobně jsem se do tohoto pole jaksi vydal z jiného směru a řekněme, že jaksi on je humanitního vzdělání, já mám technické vzdělání, v tom je ohromný rozdíl. Jo, my prostě, řekněme, vycházíme z jiných základů. To, že se nakonec asi na tom poli sejdem, to si myslím, že ano, ale já jsem se prostě do toho pole vydal z jiného směru. A o tom poli mluvíme o kterým? O těch znalostech předků? Mluvíme o těch spíš tradičních společnostech. Konec konců on o tom, pan Kozák, že on se tím poměrně dost rozsáhle zabývá. Takhle ono, že s těmi znalostmi, to je vlastně to, co mě
překvapuje ve vztahu k těmhletěm mým prapředkům, to, co řekněme, jsem se setkal s těmi případy, kdy ti lidé zjevně, jaksi ačkoliv ačkoliv to nemohli znát, tak dokázali dovozovat až neuvěřitelně podrobné popisy, nebo že podrobné popisy, dokázali prostě popsat, co se stalo, ačkoliv to prostě neměli znát. Teď jsem asi nepochytil kontext, jako co se stalo, jako nějaký událostí? Tady, tady jde o to, že u těch lidí, kteří se drží té tradiční společnosti, takhle, on třeba Karamurza uvádí jednu zajímavou věc. V tradiční společnosti byl člověk v zásadě vícejazyční. Jo? Neboli já umím třeba česky, umím slovensky, umím rusky, umím anglicky, jo? Ale když přijedu do Německa, tak si tak akorát pamatuju heute geschlossen a bezect, jo? Jo? Nebo der, die, das a tak dál. A tím to pro mě končí. Zatímco u těch tradičních společností platilo, že v zásadě ti lidé se vždycky domluvili. Jo, přestože mluvili různými jazyky. Takže ku příkladu, tady bohužel Přemysl druhý, jo, on teda nebyl první, kdo tohle to provedl, ale Přemysl druhý tady provedl poměrně rozsáhlou německou kolonizaci. Ale můžeme říct, že i když ty společnosti žily nikoli spolu, ale vedle sebe, přestože ty společnosti vlastně měly různé společenské postavení, že ta jedna se bohužel dostala do jaksi výrazně silnějšího postavení než ta druhá, tak oni ti lidé se v zásadě mezi sebou domluvili. Jo, přestože Češi se neučili němčinu a Němci se neučili češtinu. Jo, oni se domluvili. Jo. Tedy teoreticky s našimi znalostmi bychom řekli, že jim to nemělo jít. Jo, stejně tak právě já, tohleto je to, že někdy v tom, řekněme, dubnu, ti moji děda s babičkou, když se na ně vybaflo s pražským jarem, tak prostě špačkovali úplně strašně. Jo? Stejně tak ten Alexandr Buškov, když se psal ty svoje knihy, tak prostě ačkoliv má ohromný seznam literatury tam, tak já osobně si myslím, že on o to moc neznal. On o to moc nevěděl. Ale přesto to dokázal velice dobře popsat. Jo? Kdo, to jsme už rozebírali dokonce, takže já ti do toho, promiň, skáču, už máme skoro 3 hodiny za sebou. Takže jasně. Chápeme, že tam je vícero věcí, které nám zůstávají vlastně skryty, že nedávají smysl. A já věřím, že se k tomu dostaneme, ať už, že už se na to přišel, nebo že něco ještě potom se v budoucnu víc o tom popovídáme, anebo že to společně třeba tím dalším bádáním a zjišťováním rozlouskneme. Takže pojďme to asi nějakým způsobem uzavřít. Ty jsi, že jo, přines i ty knížky, tak pojď nám říct nakonec, co teda vlastně si napsal. Nabízí, že jo, skvělý překlady a i svoji tvorbu. A eventuálně, jestli náhodou třeba i něco nehledáš. Tak, já v první řadě asi ukážu tuto knihu. Tedy to je kniha, to je vlastně moje kniha Bůh Synergie, kniha, kterou jsem napsal Bůh Synergie. To je tedy vlastně ta kniha o Josifu Vysarionoviči Stalinovi, která se ještě stala knihou druhého tématu. A já si myslím, že ta je napsaná poměrně jaksi slušným jazykem a že je snad i poměrně čtivá právě v důsledku toho, že jsem se předtím setkal s tím Alexandrem Buškovem. A tu mohu samozřejmě každému doporučit. Druhou knihu, kterou taky doporučím,
Ovšem je to kniha už trošičku těžší váhové kategorie, to je ta kniha Sergeje Georgieviče Karamurzy Manipulace vědomím. Tato kniha na jedné straně velice přístupně vysvětluje tady ty záležitosti manipulace vědomím, na druhé straně zároveň je to v Rusku jedna z doporučovaných knih u vysokoškolského studia sociologie. Takže není to žádná lehká váhová kategorie. To je skutečně špičková kniha. No a potom jsem přiložil vlastně tyto dvě knihy. Sovětská civilizace první a druhý díl, kde vlastně první díl se zabývá tím, z čeho Sovětský svaz vznikl, z těch filozofických, ideologických a tak dál základů, jaké je postavení tohoto systému mezi jinými systémy společenskými. No a potom druhý díl tedy popisuje to, jak vlastně ta společnost vypadala. Tam se třeba, že jo, ti mladší můžou dozvědět, jak vlastně ta sovětská, tedy i československá socialistická společnost fungovala, jaké byly její zásady, o co se to opíralo. A víceméně může třeba začít vnímat takovou záležitost, že prostě ty peníze měly v tom socialismu podstatně menší váhu, než jakou mají dneska. Jo? Prostě dneska máme dojem, že vyděláváme hromadu peněz, že to nemůžeme přeci srovnat s tím, co bylo za socialismu. My ale stejně tak nemůžeme srovnat s tím, co my jsme vlastně v dobách socialismu získávali bez jakýchkoliv peněz. Jo? A to nejen tím, že by to třeba takzvaně zaplatil stát, ale i vlastně na základě synergických efektů. Jo. Tady jde o to, že ta tradiční společnost vlastně těch synergických efektů používá velice hodně a velice hodně je se v ní skutečně uplatňují. Jo, to až budeme rozebírat takové to, proč... Já tady mám na tebe poznámek a důležitých věcí, které bych rozporoval, doplňoval, dále rozvíjel, protože je veliká škoda, že tu nejcennější studnici znalostí si vlastně takhle jako, dalo by se říct, až dogmaticky odsunul a nechceš se jí věnovat, což se bohužel někdy stává, takže já tě poprosím slova na závěr a rozloučení, ať si můžeme takhle po 10. hodině odpočinout. No tak slova na závěr, no tak, že jo, ať nám ten život ubíhá dobře, ať si najdeme toho správného životního partnera a ať dokážeme dát i do budoucna cestu toho života. Jo, dneska možná toto je taková asi vážnější záležitost, než by se mohlo stát, ale to budeme taky rozebírat příště. Přesně tak, děkuji za moudrá slova, za sdílení těch zkušeností, i když teda trošku komplexnějším a širším způsobem, což si myslím, že kolem toho 68. minimálně pro mě bylo nový a velice jako důležitý, i když ne principiálně, ale faktologicky, jak to vlastně člověk mohl vnímat. A já se budu těšit na budoucí rozebírání, který nemusí být jenom spolu mezi náma dvouma, ale rozhodně i s dalšími badateli, eventuálně kýmkoliv dalším, kdo by se chtěl účastnit. Otázky, kritika samozřejmě vítány a za nás už jenom bádání zdar. Je to tak. Pouštím nahrávání. A tadyhle z toho samozřejmě, že oni jsou nepřenositelné ve 100%. Nicméně, čím je člověk vnímavnější, tím, dejme tomu, třeba ty tu zkušenost musí projít, ale ne třeba v takový míře. Takže já si myslím, že to je o té metodologii. No. Někteří se učí na vlastních chybách, ale někteří na cizích. Přesně tak. Což znamená, že tady ta zkušenost v nějaký míře přenositelná je.
A za to buďme rádi, že můžeme mít tu příležitost nejenom páchat tu škodu na sobě. Takže máš k tomu, máš ještě nějaký dotazy, jinak vždycky začínám tak, že pozdravím diváky, pozdravím tebe, pak za freestyle, proč jsme se potkali, že jdeme jakoby tady si popovídat o vývoji tvého světonázoru a pak ještě řeknu stručně, jak se známe, aby prostě lidi věděli vlastně pro kontext, což, že si tykáme, že jo, a jak ti mám říkat, Juro, je v pohodě, ne? Říkej mi Juro, no. Jo, protože ty si předtím, že jo, byl Jiří Šifrín, ale vzhledem k tomu, že pak proběh ten soud, tak už prostě to jméno tam je, takže už to jako mi neschováváš, ne? No, takhle klidně mi říkej Juro a možná mi říkej Šifrín, jo, ale prostě, že jo, narodil jsem se na Slovensku, takže jsem Jura. Ale, že tady jen to doplním do kontextu, protože eventuálně kdykoliv můžeš doplnit do kontextu cokoliv ty. Takže jestli jsme připraveni, tak jdem na to, ať nestrácíme čas, jo?